Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Miroslav Havránek, jsem ředitel Cénia a rád bych vás přivítal u nás na Noci vědců. Cénia, Česká informační agentura životního prostředí, se zabývá zejména hodnocením životního prostředí v kontextu socioekonomického vývoje, sběrem dat o životním prostředí a hodnocením vybraných aspektů životního prostředí. My se vám v průběhu dnešního večera budeme snažit tyhle ty aspekty ukázat a tématem dnešního večera, který spojuje všechny následující přednášky, je čas. Čas je taková hrozně zajímavá veličina, když se nad tím zamyslíte, protože vlastně to vnímání času je závislé na tom, vlastně co chcete tou veličinou popsat. Jsem si tady připravil takové krátké zamyšlení nad tím, vlastně, jak vnímáme čas, nebo jak můžeme čas vnímat. Vlastně nejstarší objekt, který známe, nebo který jsme schopni měřit, je vesmír sám o sobě. Vesmír je starý zhruba 13,8 miliardy let, což je číslo, které je pro běžného člověka absolutně nepředstavitelné. Když vám řeknu 14 miliard, tak prostě je to číslo 14 miliard let, tak to je číslo, které si nepředstavíte. Takže pro zjednodušení a pro pochopení vlastně chápání času z hlediska životního prostředí nebo nějakých cyklů na Zemi, je docela zajímavé si tohleto číslo zredukovat a řekněme, že já jsem se rozhodl těch 13 miliard zredukovat na 13 let. Jak tedy vypadal vývoj za posledních 13 let? Jenom abychom si připomněli, co bylo před 13 lety u nás v České republice. Vládla nám vláda Miroslava Topolánka, probíhaly krajské volby, ve kterých vyhrála ČSSD ve všech krajích České republiky, kromě Prahy. Václav Klaus byl zvolen znovu prezidentem, v Pekingu probíhaly olympijské hry, Česká republika a Spojené státy podepsaly smlouvu na stavbu protiraketového radaru v Brdech, a z oběhu byla stažený 50 haléře a papírové 20 koruny. Jenom tak jako pro perspektivu, abyste si uvědomili, jak je 13 let hrozně daleko ve vnímání toho, co se skutečně událo. A když bychom tedy drželi tuhletu paralelu těch 13 let, tak vlastně před 12 lety, před 13 lety vzniknul vesmír, a před 12 lety se sformovaly první hvězdy a galaxie. Před 4,5 lety se sformovala vlastně naše planeta. Je stará 4,5 roku a hned před 4 lety vznikly první jednobuněčné organismy. Ty nám vydržely poměrně dlouho, až před zhruba 6 měsíci z nich vznikly mnohobuněčné organismy. Když půjdeme ještě dál do budoucnosti, tak teda do minulosti, tak před 3 týdny vyhynuli dinosauři. Před 3 dny jsme my, jako lidé a šimpanzi, měli společného předka. Před 50 minutami vzniknul náš druh, Homo sapiens, člověk moudrý. Před 25 minuty opustil Afriku a začal se pohybovat po světě. Před 6 minutami osídlil Severní a Jižní Ameriku, když přešel Beringovu úžinu. Před 3 minutami vznikla Egyptská říše, před 2 minutami zanikla. Před 24 vteřinama řádila Evropou černá smrt. Před 6 vteřinami jsme vymysleli, jak z chemické energie vázané v uhlí získat užitečnou práci a vznikla průmyslová revoluce. Před 2 vteřinami skončila první světová válka a vznikla Československá republika. Před 1 vteřinou vzniklo všechno, co vidíte na obrázku. Skončila studená válka, vzniknul internet a vznikla i naše země Česká republika. Takže když se podíváte na to z téhleté perspektivy a z perspektivy vlastně času, tak ty důležité věci, které formují vlastně život kolem nás z pohledu vesmírného času, vznikly před pár vteřinami.
maximálně před několika málo dny. A tadyhle tu perspektivu bychom rádi promítli i do budoucna a proto jsme pro Noc vědců vytvořili aplikaci, která se jmenuje Envirometer. A tady vás poprosím trošku o spolupráci, protože se na nás koukáte s největší pravděpodobností na nějakém počítači, tak bych vás poprosil, abyste si otevřeli někde stranou druhé okno a šli na stránky isar.cenia.cz a tam buď to našli a klikli na tlačítko Envirometer, anebo si to zadali přímo do adresy /Envirometer. Počkám. Máte? Fajn. A vlastně rád bych vám tou perspektivou tady toho času představil i tuhletu naší aplikaci. Envirometer je aplikace, kterou se snažíme ne měřit, ale spíš jako demonstrovat environmentální zátěž, kterou lidská společnost vykazuje nebo vytváří na životní prostředí. Tahle ta zátěž je charakteristická tím, že podobně jako nedokážeme dobře pochopit nebo si dobře představit, co znamená 14 miliard let, tak si těžko představíme stovky milionů tun. Protože to je číslo tak veliké, že pro normálního člověka je velmi obtížně uchopitelné a nedokážeme s ním dobře pracovat. Tady v té naší aplikaci Envirometer, jestli se na ní koukáte, nebo tady vidíte nějaký výřez na téhleté obrazovce, co vám tady ukazuji, tak vlastně jsou dva sloupečky dat. Ten první měří environmentální zátěž od začátku kalendářního roku. Ten druhý měří environmentální zátěž, nebo ukazuje environmentální zátěž od té doby, co se vám načetla poslední stránka. To znamená, tady vidíte vlastně tu nepředstavitelnou environmentální zátěž, kterou měříme ve stovkách tisíců, milionech tun různých polutantů, škodlivin, odpadů a tak dále, které produkujeme jako lidská společnost a tlačíme do prostředí nebo vypouštíme do prostředí. A na tom Envirometru vidíte, jak ta zátěž vypadá ve vteřinovém kroku. To znamená, tady vidíte každou vteřinu, kolik vlastně se toho vyprodukuje a jak ta produkce se kumuluje během relativně krátkého časového okna, po které máte otevřenou tuhletu aplikaci. Já bych vás poprosil, jestli byste nechali na pozadí tuhletu aplikaci běžet a poté, co skončí náš přednáškový cyklus, se schválně podívali, abyste zjistili za tu hodinu, hodinu a půl, kolik vlastně té zátěže jenom naše Česká republika vlastně vyprodukovala. Máme tam jednotkové hodnoty na obyvatele, takže můžete si říct, že za tu dobu, co jste seděli, se v průměru vyprodukovalo 0,5 kg odpadů, 12 kg oxidu uhličitého spalováním fosilních paliv, ale třeba se sneslo i nějaké množství vajíček z biochovů a podobné jiné ukazatele, které v tom Envirometru najdete. Co vlastně ještě dneska v rámci přednášek uslyšíte? Protože naše agentura je hodně zaměřená na data, na environmentální data a tématem letošního roku je čas, tak vám představíme roční cyklus dat o životním prostředí, jak se data sbírají, jak se vykazují, jak se reportují. Pak se podíváme na zpětný pohled na vývoj české krajiny okem družicového systému Copernicus a pomocí Corin Land Coveru, což je systém hodnocení využívání různých prvků krajiny. Podíváme se také na proměnu odpadních návyků české společnosti v čase. A když už jsme u toho tématu čas, tak se podíváme na životní cyklus průmyslového podniku. Jedna z těch důležitých věcí, kterými se také zabýváme, je vlastně životní cyklus průmyslu nebo průmyslových podniků. A představíme vám aplikaci rastrová data a ukážeme vám nějaké ukázky multitemporárních analýz nad satelitními daty. Já bych se tady s vámi rozloučil.
a popřál bych vám dobrou noc. Dobrý deň, som Miro Kukuc a som vedúci oddelenia spracovania a správy dat Cenia a poviem niečo o informačných systémoch, nielen v ročnom cykle spracovania dat o životnom prostredí. V informačnej pyramide, ktorá predstavuje mieru abstrakcie pri práci s datami, sa budeme pohybovať v spodných úrovniach, kde prijímame datové sady od poskytovateľov, dát ukladáme a spracujeme. Dotkneme sa nejakých aspektov, hlavne kvality dát, strojovej spracovateľnosti a popisu dát. Časové hľadisko u spracovania dát, buď prijímame data a spracovávame v reálnom čase, čo nie je úplne náš prípad. Typicky spracovávame data o životnom prostredí za nejaké časové obdobie, typický rok, a pri spracovaní takýchto dát je dobré vidieť o úroveň nižšie, mať väčšiu mieru granularity, pretože aj rovnaké data z pohľadu priemeru môžu mať nejaký väčší rozptýl, môžu tam byť nejaké výrazné javy. Takže určite je potrebné mať aj z časového hľadiska čo najväčšiu granularitu. Ako som hovoril, v Cenia spracovávame časové rady, a tie ročné hodnoty typicky už dostávame od poskytovateľov. Ako sa tie hodnoty získavajú, prípadne aký môžu mať rozptyl alebo ďalšie parametre, sa potom dozvedáme z dokumentácie alebo popisu datovej sady, ktorá obsahuje metodiku, akým boli tie data získané a spracované. Kvalita je určite najdôležitejšia, keď tie data prijímame na vstupe. Každé úsilie, ktoré tomu venujeme na začiatku procese, sa nám vráti tým, že ušetríme veľa času, úsilia hľadaním nejakých nekonzistencií a príčin, keď už vidíme, že tie data nie sú v poriadku na výstupe. Takže určite je dobré čo najviac data štandardizovať, hlavne z pohľadu formátov, validovať, jak teda zase buď na formáty, alebo aj obsahovo, a data prípadne prečistiť. Jednoznačnosť dát je ďalší dôležitý aspekt a tomu sa venujeme hlavne pri popisu dimenzií. Je hrozne dôležité mať jednoznačné dimenzie, úplne typický prípad, kde môže dochádzať k nejakým nezrovnalostiam, je dimenzia datum. Keď nemáme rozlišené rôzne datumy, tak datum môže znamenať datum zberu, datum odovzdania, aktuálne datum, a vlastne potom pri tom spracovaní môžeme spojiť data, ktoré vznikli v nejakom čase s datami, ktoré boli odovzdané v nejakom úplne inom čase. Číselníky je dobré, keď sa využívajú nejaké existujúce číselníky, keď sa udržuje referencia na tie číselníky. Organizácie ako Český štatistický úrad majú svoje číselníky a najlepšie je sa odkázať na tie, ktoré boli použité pri odovzdaní tých dát, a udržiavať tú väzbu. To potom umožní pracovať s tými datami aj na výstupe, pretože spracovanie dát naprieč rôznymi datovými sadami sa realizuje práve cez číselníky, ktoré umožňujú tam tomu dávať tú jednoznačnosť. Zdroj pravdy, to sa určite každý z vás stretol s tým, že zobral data k spracovaniu z nejakého systému a po čase sa mohlo stať, že tie data sa aktualizujú. Keď sa tie data aktualizujú a medzi tým sa rozišli z nejakého systému do viacerých systémov, tak je hrozne ťažké udržať tú väzbu alebo toto miesto pravdy. Preto je dôležité si stanoviť od začiatku, čo je ten referenčný zdroj tých dát alebo to úložište, a každé preberanie tých dát najlepšie je, keď je viazané na tento primárny zdroj, prípadne v prípade inkonzistencií vieme, ktoré tie dáta sú správne, a v tých systémoch, ktoré tie dáta preberajú, to vieme opraviť. Tu som nakreslil také jednoduché workflow.
od lava ideme od dat, ktoré môžu prejsť nejakou základnou agregáciou pred tým, ako sú uložené v uložištiach. Bude to nejaké uložište pre štrukturované data v relačnej databáze, v datovom sklade, alebo pre neštrukturované data sa využívajú potom nejaké systémy pre big data, nejaké file systémy. Tam potom to umožňuje spracovať veľké data, umožňuje pracovať v reálnom čase s tými datami. Ďalej sa tie data spracovávajú a na konci vpravo je publikácia. V tom procese, čo cenia spracováva data o životnom prostredí, sa venujeme spracovaniu tých štrukturovaných dát. Ukladáme ich do datového skladu. Riešime hlavne štruktúru, validujeme tie data hlavne na to, aby boli ďalej strojovo spracovateľné. Data zabezpečujeme popisom, spracovávame, snažíme sa dať čo najväčšiu mieru automatizácie spracovania. Data ukladáme a sa snažíme udržať históriu, aby bolo zrejme vždycky, k čomu sa tie data vzťahujú a bolo možné dohľadať históriu, ak tie data predtým boli vložené nejaké iné. V BI nástrojoch data analyzujeme, počítame indikátory, ktoré potom ďalej vizualizujeme a publikujeme. Publikujeme jednak v publikáciách, ako je napríklad správa o životnom prostredí. Publikujeme data na webe a pripravujeme publikáciu dát vo formáte otvorených dát. Data nám popisujú metadata, čo sú vlastne data o datách. Tie nám hlavne popisujú data a ich zdroj a zjednodušujú správu dat. Veľký význam majú metadata u nesúrodých zdrojov. V prípade Cenia pre správu o životnom prostredí a ďalšie publikácie zbierame stovky datových sád od desiatok poskytovateľov. Pri takejto veľkej variabilite je veľmi dôležité, aby sme mali priradené popisy, metodiky, časové pokrytie, geografické pokrytie. Aby boli data prepoužiteľné medzi systémami, tak sa mapujú na medzinárodné štandardy. Data publikujeme buď v tej surovejšej formy, v tej tabulárne data, alebo datové sady v katalógu dat. Katalóg dat je vlastne niečo ako katalogizačný systém v knihovne. Každá datová sada má svoj štítok. Sú tam uložené jak zdrojové data, tak transformované data, dokumentácia datovej sady a metadata, ktoré k tomu patria. Katalogizáciu dát vlastne využívajú otvorené data. V otvorených datách sa publikujú data cez katalóg otvorených dát. V Českej republike cez Národný katalóg otvorených dát, kde sú registrované všetky datové sady publikované ako otvorené data. Som párkrát použil pojem otvorené data, čo to vlastne je. Nie sú to len data, ktoré sú verejné. Sú to data, ktoré sú voľne prístupné na internete, sú dostupné, strojovo čitateľné, takže kdokoľvek si ich môže bez nejakých ďalších softverov spracovať a využívajú štandardy s voľne dostupnou špecifikáciou. Nie je potrebné, ako som hovoril, inštalovať špeciálne softvery. Z pohľadu použitia neobmedzujú užívateľa v spôsobe šírenia ani použitia. Môžu byť použité pre komerčné a nekomerčné použitie. A všetci užívateľia majú rovnaké práva nakladať s datami. Ďalším spôsobom publikácie je publikácia cez nástroje Business Intelligence. To sú nástroje pre spracovanie, analýzu a hlavne vizualizáciu dát. Typickým výstupom sú nejaké grafy. Tu už tým datám nad povedzme tou tabulkou vieme dať nejakú interpretáciu alebo nejaký uhol pohľadu, ktorý chce ten autor vyjadriť.
Takéto grafy sa publikujú, sa dajú publikovať online. V prípade, že sa zmenia podkladové data, tak sa dynamicky na webe tieto data menia a súčasne umožňujú nejakú interaktivitu, takže užívateľ si môže zvoliť, ktorá dimenzia ho zaujíma a graf sa prekreslí pre túto konkrétnu dimenziu. Ale tu sa už dostávam do vyššej časti informačnej pyramídy a o tej vám povie kolega, ktorý nastúpi za mnou. Ďakujem. Dobrý den, dámy a pánové. Já navážu na svého kolegu a budu pokračovat další fází životního cyklu dat, a to hodnocením životního prostředí pro potřeby podpory tvorby a implementace environmentálních politik a pro informování veřejnosti. Na pyramidě, kterou jsme si již ukazovali, se jedná o horní patra této pyramidy, kde s přechodem mezi těmi jednotlivými částmi se zvyšuje míra abstrakce a snižuje se objem dat, protože dole na té pyramidě jsou data naměřená nebo namodelovaná, která jsou výstupy například numerických modelů, a úplně na tom, v tom horním patře té pyramidy jsou strategické dokumenty a informační výstupy, které slouží pro jejich podporu. Hodnocení využívá zpracovaná a validovaná data. Ale tato data musí dát do vhodné podoby a vhodného kontextu k tomu, aby mohla pro hodnocení sloužit. A k tomuhle tomu používáme indikátory. Nyní bych rád něco řekl k struktuře strategického dokumentu a k funkcím hodnocení při jeho vzniku, implementaci a v rámci celého toho strategického cyklu. Každý strategický dokument, například státní politika životního prostředí, politika ochrany klimatu, má nějaký účel, nějakou vizi, co chceme dosáhnout. A konkretizací tady toho účelu, té vize, jsou cíle. Ty cíle jsou budoucnosti. Ten strategický cyklus může být dlouhý 5 let, 10 let, a ty cíle určují tedy žádoucí cílový stav vzniklý v důsledku takzvané implementace politiky. Takže implementace je ta cesta, která je mezi vizí politiky a cíly. Pro cíle politiky je zásadní, aby měly takzvané smart vlastnosti. To je soubor kritérií, kterými určujeme kvalitu cíle. A se skládají se z prvních písmenek anglických slov. S je simple, jednoduchý, srozumitelný, M measurable, měřitelný, ten cíl musí být měřitelný, abychom ho mohli hodnotit. A je jako appropriate nebo achievable, že si klademe cíle, které jsou realistické. R je realistický, a T je time bound, že prostě ten cíl je stanoven k určitému časovému horizontu, do kterého musí být splněn. A těhle z těch cílů, kde můžu dát příklad, může se jednat třeba o snížení emisí nebo zlepšení kvality ovzduší, dosahujeme takzvanou implementací. A ta implementace se skládá z opatření, co jsou aktivity nebo nějaké úkoly, kterými realizujeme plnění těch cílů, a k provádění těch aktivit slouží nástroje. Jako nástroj se lze představit třeba nějaký ekonomický nástroj, pozitivní nebo negativní stimulace, daňové zatížení nebo třeba dotace. A v tomhle tom vlastně ten strategický dokument vzniká v cyklech, kdy pro vznik toho strategického dokumentu jsou potřeba analytické podklady. Tady se využije hodnocení. To hodnocení se dále využívá pro implementaci toho strategického dokumentu. A po skončení toho jednoho cyklu, když se
ten dokument má aktualizovat, tak se udělá takzvané finální hodnocení nebo ex post vyhodnocení a to slouží potom pro ten další strategický cyklus, aby ta politika vlastně mohla pokračovat a vzala v úvahu tu novou situaci. Nedávno se aktualizovala například státní politika životního prostředí. Já bych se rád teď zaměřil na politiky v oblasti změny klimatu a ještě tady jedna věc a to je základní nástroj toho hodnocení a to jsou indikátory. Indikátory jsou agregovaný údaj, který vzniká vytvořením zpracováním primárních dat. Ty indikátory jsou určeny k tomu, že něco indikují. Je to možné brát zcela univerzálně, mohu indikovat cokoliv. Tady v našem případě se jedná o indikaci stavu a zátěží životního prostředí. Mají různou míru agregace. Mohou hodnotit plnění cílů environmentálních politik, mohou hodnotit plnění mezinárodních závazků, třeba plnění redukčních cílů pro emise skleníkových plynů. Popisují stav složek životního prostředí, například kvalitu ovzduší v podobě podílu území nebo obyvatel vystavených nadlimitními koncentracemi některých znečišťujících látek nebo efektivitu opatření. Ten indikátor může být v různé míře agregace. Ty nejvíce agregované indikátory se nazývají kompozitní indikátory a jedná se například o ekologickou stopu. Konstrukce indikátoru může, ale nemusí využívat statistické metody a indikátor často kombinuje data environmentální a data ekonomická. Říká se tomu indikátory ekoefektivity, a jedná se například o energetickou náročnost nebo materiálovou náročnost hospodářství. A tyhle ty indikátory popisují to, kolik daná ekonomika potřebuje energie a materiálu k tomu, aby vytvořila jednotku ekonomického výkonu. Je to jakási proxy hodnota, dle které měříme zátěž životního prostředí z ekonomického systému. Na indikátory samozřejmě se nedají ty indikátory volit libovolně, ale pro jejich výběr, pro jejich konstrukci jsou stanoveny požadavky, které mají maximalizovat jejich přidanou hodnotu pro ten daný účel, pro potřebu tvorby a implementace těch politik i třeba pro informování veřejnosti, aby byla ta jejich vypovídací schopnost co nejvyšší. Takže ty indikátory musí například popisovat významný jev, být aktuální, mít jednoznačně dostupná spolehlivá data, která jsou z ověřených zdrojů, mít dobrou vypovídací schopnost, snadnou interpretovatelnost, být mezinárodně srovnatelná a taky ty indikátory by se neměly dublovat, takže by neměly být duplicity mezi indikátory, ale mohou existovat, o tom budu ještě mluvit, určité korelace mezi těmi indikátory, na základě kterých potom pracujeme s tím doporučením pro volbu opatření. Indikátory, existuje několik aspektů těch indikátorů, některých hledisek, kterými se zabýváme při hodnocení. Prvním z nich je vyhodnocení stavu, což je vlastně stav k tomu danému datu, kdy to hodnocení děláme. A to hodnocení stavu se snaží odpovědět na otázku, zda jsou například plněny mezinárodní cíle, jaká je situace, jaká je pozice České republiky v mezinárodním kontextu. Příkladem je třeba emise skleníkových plynů na obyvatele, kde měříme, jak je ekonomika České republiky náročná na tvorbu emisí skleníkových plynů a zjišťujeme například, že je poměrně nadprůměrná, protože u nás máme vysoký podíl průmyslu na tvorbě hrubého domácího produktu. Indikátory, ten stav hodnotí taky vliv na lidské zdraví ekosystémy,
kde zjišťujeme například, jaká část populace je vystavena nadlimitním koncentracím znečišťujících látek, jaká část populace je vystavena nadlimitním hodnotám hlukové zátěže a podobně. Ty indikátory se hodnotí formou takových emotikonů nebo semaforu, kde ten příznivý stav dle těch kritérií, o kterých jsem mluvil, je označen zeleně, například stav, který je průměrný žlutě, a ten nepříznivý, kde je potřeba se na tu danou problematiku zaměřit a vybrat nebo zvolit tam nějaká nová opatření, která budeme implementovat, tak je červený. Dalším aspektem hodnocení indikátorů je dynamika. Ty indikátory nejsou, nebo žádné jevy v oblasti životního prostředí nejsou statické, jsou dynamické, jenom ta míra té dynamiky se liší. Například změny využití území má poměrně malou dynamiku, kvalita ovzduší nebo meteorologické podmínky jsou jevem vysoce dynamickým. A my sledujeme i u antropogenních zátěží, čili sektorových zátěží, sledujeme vývoj v čase a tento vývoj potom hodnotíme pomocí analýzy trendů. Vlevo vidíte na grafu emise skleníkových plynů v sektorovém členění a jejich vývoj v období od roku 1990 do současnosti. A je tam vidět trend a jeho parametry. Když je ten trend signifikantní, tak pak mluvíme o tom, že ten indikátor stoupá nebo klesá, nebo může být ten trend fluktuující. Rovněž lze hodnotit u indikátorů korelaci, vztahy mezi indikátory, které jsou typicky například u indikátorů zátěžových, například emisí, a potom sektorových, třeba parametrů dopravy nebo energetiky. A na základě toho, když zjistíme, proč se nám ten jeden indikátor třeba vyvíjí nepříznivým směrem, tak je možné potom navrhnout opatření na snížení třeba emisí z veřejné energetiky nebo z dopravy. Posledním aspektem je vyhodnocení prostorové proměnlivosti. Některé indikátory, co hodnotíme typicky v oblasti meteorologických podmínek, jsou poměrně dosti variabilní a hodnotíme vlastně rozmístění toho prvku v rámci České republiky. Na příkladu vidíte základní vláhovou bilanci srážek, což je bilance srážek a výparu, zjednodušeně řečeno, tam, kde jsou kde je to území, a je to za rok 2020, za vegetační období, tam, kde je ta barva oranžová nebo tmavě oranžová, tak je deficit. Výpar je vyšší než srážky, tam, kde je modrá, tak ty srážky byly vyšší. Rok 2020 byl na srážky poměrně bohatý. Ten výpar je hodnocen pomocí takzvané potenciální evapotranspirace, která se skládá z fyzikálního výparu, z volných ploch a třeba ze zemského povrchu, z půdy, a potom fyziologického výparu z rostlin. Nyní bych se rád zaměřil trochu podrobněji na změnu klimatu a politiky, které jsou v souvislosti se změnou klimatu přijímány na úrovni České republiky. Jenom bych se rád zastavil v vlastní podstatě té změny klimatu. Klima je dlouhodobý režim atmosférických podmínek a toto bývá často zaměňováno s počasím, což je aktuální stav těch atmosférických podmínek. Pro klima máme na základě doporučení Světové meteorologické organizace nejkratší takové referenční období 30-leté, pro které se stanovuje zvláštní druh průměru, který se nazývá normál. V současné době pracujeme s normálem 1981 až 2010 a bude se přecházet na normál 1991 až 2020. Na grafech vidíte, jak se vyvíjí teplota od roku 61 do roku 2019 v podobě odchylky od tohohle z toho normálu. A ty barvy na tom grafu ukazují takzvanou extremitu. Extremita je v
v klimatologii synonymem pro pravděpodobnost. Jevy, které mají vysokou extremitu, jsou potenciálně nebezpečné a mají, mají malou statistickou pravděpodobnost výskytu. Ale když se podíváme na ten graf, tak tam je vidět, že prostě, že dochází k určité změně klimatu, že ty teploty se dostávají stále více do té červené části, do těch nadnormálních hodnot a například roky 2018 a 2019 patří do té vůbec nejvyšší kategorie. Extremity byly mimořádně teplotně nadnormální a ze statistického hlediska se tyto roky vyskytují pouze dvakrát za 100 let. Jsou to horní 2 percentily té variační řady. Takže vidíme, jak se to klima vyvíjí směrem těm vyšším teplotám. Ale ta teplota vzduchu není jediným parametrem vlastně změn klimatu. Je to jakýsi proxy ukazatel, protože v důsledku rostoucího, narůstujícího skleníkového efektu stále více energie zůstává v klimatickém systému a tato energie se potom dále využívá v těch atmosférických procesech. Takže nejen se mění teplota vzduchu, ale mění se i srážkový režim, srážky se stávají více variabilní, jak v prostoru, tak v čase. A to vidíme na té mapě dole, kde část území ČR měla v roce 2020 srážky nadprůměrné a část podprůměrné, ale je to velice agregovaný ukazatel, protože se jedná o roční srážky a kdyby jsme měli například denní, tak by ta územní variabilita byla ještě daleko větší. A ten přebytek té energie v klimatickém systému se potom projevuje například vyšší hodnotou vyšší intenzitou konvektivních jevů a tedy i vyšší intenzitou bouřek a třeba i tornádo, které postihlo Jižní Moravu. Několik obcí na Jižní Moravě toto léto má určitou souvislost právě s tou rostoucí extremitou klimatu. Z uvedeného je zřejmé, že změna klimatu je realita a vědecká obec má obrovskou shodu na tom, že na změně klimatu se člověk podílí. A to právě tím, že vypouští do atmosféry skleníkové plyny, které zvyšují skleníkový efekt atmosféry. Tento mechanismus je možné vysvětlit tím, že atmosféra je transparentní pro krátkovlnné sluneční záření oblasti takzvaného atmosférického okna, ale pro dlouhodobou terestrickou radiaci už transparentní není, toto záření odráží a vzniká přebytek energie v klimatickém systému a dochází k té antropogenně podmíněné změně klimatu. K tomu, abychom s tím něco dělali, můžeme zvolit dva přístupy. Prvním je mitigace, což jsou opatření na vlastní boj se změnou klimatu, na zmírnění té změny klimatu. A druhou je adaptace, kde už vlastně bereme tu změnu klimatu jako realitu a snažíme se bojovat s následky na přírodní antropogenní systémy. Pár slov k té mitigaci. Jediným obecně uznávaným principem mitigace, zatím jediným, existuje jich víc, je snižování emisí skleníkových plynů, čím se dosáhne snížení atmosférických koncentrací skleníkových plynů a omezí se tak ten přebytek, energetický přebytek v klimatickém systému. Dalším ještě existují další možnosti. Ty emise skleníkových plynů můžeme omezit také tím, že zvyšujeme takzvané propady emisí skleníkových plynů neboli ukládání skleníkových plynů v biomase nebo rezervoárem skleníkových plynů je rovněž třeba světový oceán. Existují i další více či méně kontroverzní metody mitigace, které se nazývají klimatické inženýrství nebo také geoinženýrství, ale ještě vzhledem k poměrně vysoké míře kontroverze se o ní v současné době nemluví.
Jedna z nich je takzvaná geosekvestrace, ukládání uhlíku do podloží, a ta více vlastně problematická spočívá v tom, že by se omezil příkon sluneční energie na zemský povrch tím, že by se snížila propustnost spodní troposféry nad tropopauzou, tím, že by se tam umístily nějaké látky, jako jsou třeba sulfátové částice, které odrážejí sluneční energii, a nedostane se tolik energie na zemský povrch. Tyto metody jsou už vyzkoušené, byly by funkční a vlastně by simulovaly například nějaký velký sopečný výbuch, po kterém může dojít také snížení množství energie na zemském povrchu a ochlazení klimatu, ale vzhledem k tomu, že není známo, co by se s tím znečištěním v té stratosféře stalo a zdali by to například nenarušilo ozonosféru nebo další funkce té atmosféry, tak se s tím zatím nepracuje, ale je to potenciálně možné. Nyní něco ještě k té adaptaci. Adaptace spočívá v snížení následků té změny klimatu na ekosystémy, na jednotlivé sektory národního hospodářství, jako je třeba energetika, doprava nebo zemědělství, vodní hospodářství, které jsou velice citlivé pro vůči těm dopadům té změny klimatu. A při té práci tady s těmi adaptačními opatřeními velice často mluvíme o dvou slůvkách, a to je zranitelnost, vulnerability v angličtině, a potom rezilience. Ta rezilience je schopnost těch systémů reagovat na tu disturbanci způsobenou změnou klimatu a projevy změny klimatu pouze málo a rychle se vrátit do původního stavu. Takže například ta energetika nebude tak narušená, zemědělství se rychle vzpamatuje po nějakých extrémních povětrnostních jevech a podobně. Pro potřeby adaptace máme v současné době v České republice dvě strategie. První je takzvaná adaptační strategie, což je ten dlouhý název první, a potom Národní akční plán adaptace na změnu klimatu, což je implementační dokument k té strategii. Pár slov ještě k politice ochraně klimatu, to je zaměřena na snižování emisí skleníkových plynů, a ten vývoj současný je nastaven k tomu, že sleduje evropské cíle, zejména Pařížskou dohodu a European Green Deal, čili zelenou dohodu pro Evropu. A tyto velice ambiciózní strategie mají za cíl snížit emise skleníkových plynů v EU až o 55% do roku 2030 a dosáhnout takzvané uhlíkově neutrální ekonomiky do roku 2050. Ta politika ochrany klimatu České republiky reflektuje tyhle ty cíle. V roce 2021 bylo zpracováno vyhodnocení a v roce 2023 má být vládě předložena aktualizovaná politika ochrany klimatu, která reflektuje právě ty ambiciozní mezinárodní záměry, co dál cíle, jak by měla dál ekonomika vypadat tak, aby byla neutrální vůči klimatu a nedocházelo k dalšímu navyšování té změny klimatu. Politika ochrany klimatu pokrývá sektory, které jsou zdrojem emisí skleníkových plynů. Jedná se o zejména veřejnou energetiku a výrobu tepla, která v současné době produkuje okolo 40% emisí skleníkových plynů, těch antropogenních emisí skleníkových plynů v České republice, protože máme nadále poměrně vysoký podíl fosilních paliv na energetické mixu, zejména uhlí. Potom je to doprava, druhý nejvýznamnější zdroj emisí skleníkových plynů v České republice s podílem zhruba 15% v
V roce 2019 doprava je v České republice skoro výhradně závislá na fosilních zdrojích paliv, fosilních zdrojích energie a využití alternativních zdrojů je i přes poměrně dynamický růst v poslední době stále marginální. Dále se jedná o zemědělství, lesnictví. Zemědělství bude výrazně dotčeno změnou klimatu, protože ta rostoucí teplota i rostoucí variabilita srážek bude vytvářet nedostatek vláhy a bude nutné přejít na pěstování takové, které prostě tady tyhle ty podmínky bude umožňovat odpadové hospodářství. A potom také odpady jsou zdrojem emisí skleníkových plynů, například skládkování, kde se jedná o zdroj metanu, což je skleníkový plyn, který je 25x účinnější než oxid uhličitý. Pak ještě máme oxid dusný, ten je zhruba 300x účinnější na jednu molekulu a je produkován zejména ze zemědělské půdy při hnojení dusíkatými hnojivy. Pak je ještě politika ochrany klimatu, což zahrnuje také takzvané měkké nástroje, jako jsou výzkum a vývoj, dobrovolné nástroje, informační nástroje, osvěta lidí a vzdělávání, protože k tomu, aby se dosáhly ty klimatické cíle, tak je potřeba dosáhnout i zapojení veřejnosti. Zapojení chování domácností, aby se změnilo ve smyslu té politiky a aby každý k tomu přispěl k plnění těch klimatických cílů. Toto už je můj poslední slide a rád bych tady ještě shrnul výsledky vyhodnocení politiky ochrany klimatu, která byla nedávno zpracována ceny ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí. A vidíte na tom spodním grafu, vidíte vývoj emisí skleníkových plynů v těch hlavních sektorech, je to ze spalování paliv, hlavních sektorech, o kterých jsem už mluvil. První je energetický průmysl, kde je ten trend poměrně posledních letech klesající, ale je to od roku 1990 a předtím to spíše kolísalo dle výkonu, dle ekonomického vývoje v daném roce. Zpracovatelský průmysl a stavebnictví, spalovací procesy výrazně klesají, naopak doprava stoupá kvůli růstu přepravních výkonů a zase ten další sloupečky se týkají vytápění domácností, kde je ten trend klesající. Úplně ten poslední graf jsou fugitivní emise z těžby a zpracování paliv, a protože u nás dochází útlumu těžby uhlí, tak tyto emise klesají. Na horním grafu vidíte takzvanou emisní náročnost, jak se vyvíjí vztah ekonomiky a produkce emisí skleníkových plynů. Tady ten trend je příznivý. Na vytvoření jednotku hrubého domácího produktu stále je produkováno méně emisí, emisní náročnost ekonomiky České republiky klesá a pohybuje se po trajektorii takzvaného relativního dekaplingu, kde když naroste ekonomika, tak ty emise sice mírně narostou, ale ne tolik, ale pořád jsou tyto dva parametry poměrně dosti provázané vzhledem charakteru ekonomiky ČR. A na konci to v tom grafu nahoře vpravo vidíte, že klimatické cíle k roku 2020, konkrétně cíl vymezený politikou ochrany klimatu, byl splněn, a to z významného přispění pandemie COVID-19, která způsobila ekonomickou recesi, úbytek dopravy a promítla se v podstatě do všech sektorů a ta produkce těch emisí skleníkových plynů proto výrazně v tomhle roce propadla. Jak se to bude vyvíjet dál, není ještě zřejmé, ale ukazuje se, že ten pokles, který do současné doby byl identifikován těch emisí skleníkových plynů, že nebude dostatečný pro dosažení klimatických cílů k roku 2030 i k roku 2050. Potenciál těch stávajících opatření se poměrně dosti vyčerpává a bude nutné přijmout další, striktnější opatření, pokud chceme naplnit cíle Pařížské dohody a chceme směřovat té klimatické neutralitě, jak jsem říkal, k roku 2050.
Do bilance emisí skleníkových plynů vstupuje ještě jeden nepříznivý fenomén, a to je kůrovcová kalamita v lesích, která způsobuje defoliaci, odlistění, ty lesy potom hynou a mají nižší kapacitu, nižší schopnost vázat uhlík. Jenom za ten poslední rok, kdy máme k dispozici emisní inventuru, se jednalo o 13,6 milionu tun emisí skleníkových plynů, které by se daly vyjádřit jako bilance mezi tím, co naroste v lese dřeva a toho, co bylo vytěženo. A to, co bylo vytěženo, to je právě tato obrovské množství skleníkových plynů, které kdyby bylo spáleno, tak bude uvolněno do atmosféry. Ty lesy prostě méně absorbují ty emise skleníkových plynů. Takže tady ta vlastně se propojuje efekt změny klimatu na lesní ekosystémy i bilance emisí skleníkových plynů. Já bych v této fázi rád skončil. Děkuji vám za pozornost a předávám slovo své kolegyni Editě Koblíškové, která bude mluvit o informačních výstupech, o takových pravidelných reportech, které vydává CNIA Ministerstvo životního prostředí, zejména pro informování veřejnosti o zprávě o životním prostředí a dalších publikacích. Děkuji vám za pozornost a nashledanou. Dobrý den, mé jméno je Edita Koblíšková a chtěla bych vám představit publikace o životním prostředí v kontextu času. Naše periodicky vydávané publikace slouží jako informační podpora strategického plánování a zároveň jsou důležitým informačním zdrojem o životním prostředí. Každoročně vydáváme zprávu o životním prostředí České republiky, zprávu o životním prostředí v jednotlivých krajích České republiky, kde jsou významným metodickým nástrojem hodnocení indikátory, hodnotíme trendy na základě časových řad a jejich statistické analýzy a v souvislostech. Naopak statistická ročenka životního prostředí obsahuje především tabulární data a grafické prvky. Výstupy za rok 2020 jsou připravovány v roce 2021, protože obsahují data za předešlý rok a ty pak následně můžeme dále zpracovávat, provádět další analýzy a hodnocení. Zprávu o životním prostředí vydává CNIA již od roku 2005 pro Ministerstvo životního prostředí a její náplň je přizpůsobována vlastně potřebám rezortu životního prostředí. Aktuálně proběhla změna konceptu zprávy o životním prostředí, kdy jsme strukturu přizpůsobili a lépe navázali na státní politiku životního prostředí 2030, která byla dokončena a schválena v roce 2020, kdy hlavní tematické oblasti vychází ze státní politiky životního prostředí a jsou dále zarámovány dalšími tématy, které ovlivňují životní prostředí, jeho stav i vývoj. Na tomto slajdu jsem připravila ukázku změny v rozdělení indikátorech do nové zprávy, kdy indikátory jsou pak lépe navázány na specifické cíle státní politiky. Na dalším slajdu je ukázka již jednotlivých indikátorů z oblasti voda a vodní hospodářství, kdy je vidět v ročním kroku vývoj podílu obyvatel připojených na veřejné vodovody. A pod tímto grafem jsem přidala jednoduchou infografiku, která vlastně stejnou informaci ukazuje jednodušeji, lépe představitelně a zároveň i je možné si ji na základě toho lépe zapamatovat. Pro indikátor čištění odpadních vod jsem vybrala vývoj čistíren odpadních vod podle stupně čištění. Je vidět, že počet čistíren odpadních vod každoročně vzrůstá a zároveň je z daného grafu dobře vidět i zvyšování podílu terciárního stupně čištění, což znamená, že čím dál tím více vod je čištěno lépe a jsou odstraňovány z odpadních vod i dusík a fosfor, což je důležité pro naše vodní recipienty.
Zde jsem připravila ukázku souhrnné infografiky ze zprávy o životním prostředí za rok 2019 a konkrétní infografiky vývoje těžby dřeva, ze které je na první pohled vidět, jak těžbu v roce 2007 ovlivnil orkán Kyrill a v posledních letech těžba vzrůstá v závislosti nebo ovlivněna kůrovcovou kalamitou a zároveň i suchem. Na závěr jsem vybrala ještě některé neperiodicky vydávané publikace, které jsou určeny pro širokou veřejnost. Vybrala jsem vždy takové dvojpublikace, které na sebe navazují tematicky i svým pojetím. A pokud vás zaujaly infografiky, tak doporučuji podívat se a stáhnout si z našich stránek publikaci čtvrtstoletí životního prostředí, kde je na datech vlastně hezky infograficky znázorněn vývoj v souvislostech za dané období posledních 25 let. Dále jsem přidala ještě obrázek zprávy o naplňování agendy 2030 pro udržitelný rozvoj v České republice, kam CNIA rovněž připravovala infografiky. Tímto se s vámi loučím, děkuji za pozornost a více k vizualizacím se dozvíte v následující části přednášky. Dobrý den, moje jméno je Kristýna Marvalová a ráda bych navázala na zmínku mojí kolegyně o infografikách, které děláme na CNIA, abych z trošku větší šíře, ale ve velké stručnosti pohovořila o tom, jak a proč vlastně vizualizace environmentálních dat dělat. Co jsou vlastně vizualizace? Mně osobně se osvědčilo uvažovat o vizualizacích jako o svého druhu kognitivních zkratkách. Na cestě od nějaké komplexní problematiky k jasnému a jednoznačnému sdělení a také k jasnému uchopení tím čtenářem. A v tomhle pohledu je vizualizace vlastně docela efektivním prostředkem v boji proti informačnímu přehlcení, kterému každý z nás více nebo méně úspěšně čelí. V momentě totiž, kdy jste přehlcení informacemi, kterým možná tak docela nerozumíte, které jsou komplikované, navzájem rozporné a je jich vlastně velké množství, se mnohem hůř rozhoduje a mnohem hůř jedná na základě informací a dat, než když máte jednoduchý prostředek, který vám všechny ty informace spolehlivě je zjednoduší. Na ceny děláme vizualizace, řekněme, pro tři velmi široce definované cílové skupiny, a to jednak pro tvůrce politik, pro nějakou politickou reprezentaci, která je příjemcem především našich pravidelných publikací, ale řekněme také pro odbornou veřejnost, akademickou sféru, studenty a také pro širokou veřejnost. Potřeby všech těch skupin jsou mírně odlišné a to může být pro vizualizaci problém, ale myslím si, že ten základní princip, totiž předat jasné sdělení, vydestilovat ty informace, které o životním prostředí máme, do nějakých informací, podle kterých se dá řídit, je všem těm skupinám společný. A v literatuře o vizualizaci dat, které je v současnosti velké množství, která je velmi populární, se někdy rozlišuje mezi dvěma typy vizualizace. Jedním z nich je explanativní vizualizace a to je v zásadě to, o čem jsem mluvila, totiž vizualizace, která skutečně pomáhá dostat ke čtenáři jasné sdělení. Vlastně se snaží, aby to sdělení tak říkajíc vystupovalo z toho papíru a umožnilo čtenáři udělat si jasný obrázek rychle, efektivně, bez velkého vydání energie. Naproti tomu exploratorní vizualizace trošku nabourává tenhle obraz, protože ten její účel je vlastně opačný, trošku rozporný oproti té explanativní vizualizaci a snaží se zejména vtáhnout čtenáře do té komplexity, kterou nutně neredukuje, ale pomáhá mu vyznat se v ní tím, že se snaží vzbudit jeho zvědavost a nechat ho, aby si sám
pokládal nějaké otázky, formuloval hypotézy, snažil se najít mezi těmi různými informacemi a daty nějaké souvislosti. Já se podívám teď primárně na tu explanativní vizualizaci a pokusím se vysvětlit, jak ji udělat tak, aby byla dobrá. Podle mého názoru to má dvě takové základní velmi obecné dimenze, a to jednak snažit se nemanipulovat se čtenářem nebo příjemcem toho sdělení a jednak snažit se mu v tom pozitivním smyslu slova opravdu napomoct, aby té vizualizace rozuměl co nejlépe. Co se týče té manipulace, zkusím tady zmínit několik běžných manipulací v datové vizualizaci, kterým se snažíme jako informační agentura vyhnout, abychom čtenáři napomohli s tím porozuměním. Jednou z těch typických manipulací je jednoduše manipulace s osou v grafu. Když se podíváte na grafy na tomhle slajdu, oba znázorňují úplně tatáž data, oba úplně jiným způsobem. Na levé ose končí osa Y na relativně vysokých hodnotách, takže ty hodnoty, které jsou v tom grafu zakreslené, působí relativně nevýznamně, stejně tak jako jakákoliv variabilita, která v těch datech je. Zatímco ta variabilita je naopak velmi ostrá, pokud tak říkajíc se na ten graf přiblížíte a tu osu utnete na nějaké nižší hodnotě. Ta informace v jádru je vlastně stejná, ta data jsou stejná, ale to, jak to sdělení působí na čtenáře, je úplně odlišné. Nelze říct univerzálně, který z těch způsobů je správnější, ale je jasné, že v některých kontextech se oba dají využít k tomu, aby se čtenářem manipulovali. Velmi podobný případ a velmi typický a velmi často zmiňovaný je takzvané podseknutí osy. Tady to vidíte na sloupcovém grafu, kde vlevo osa Y začíná na nule, vpravo začíná na nějaké jiné arbitrárně vybrané hodnotě. Je jasné, že opět ty změny na grafu vpravo vypadají mnohem ostřeji než na grafu vlevo. A v tomto smyslu zkreslují to sdělení, které chceme tomu čtenáři předat. Je to skutečně jedna z nejzběžnějších forem manipulace a je až s podivem na to, jak často je zmiňovaná, jak široce se stále ještě využívá třeba v marketingu nebo v politice. Velmi podobný případ, ale tentokrát tady znázorňujeme nějaká data procentuální. To znamená, chceme znázornit podíl na celku, ale například vlevo se na data díváme tak, že osu skončíme na nějakém velice nízkém procentu, zatímco na grafu vpravo skutečně znázorníme ten podíl na 100%. Můžeme si za ta data, která tady já beru, abstraktně zasadit cokoliv chceme, ale myslím si, že pokud se na to podíváme, tak ten graf vlevo znázorňuje relativně slušný podíl na první pohled a relativně slušný růst v posledním roce, zatímco graf vpravo celkem realisticky říká, jaký ten podíl na celku skutečně je. Mám pocit, že ve většině případů je ten přístup vpravo skutečně vhodnější. Nedá se to samozřejmě říct univerzálně. Ale opět se tím dá velmi slušně zavádět. No a poslední případ. Tohle je případ manipulace, řekněme, s legendou nebo s barevnou škálou. V tomhle případě je ještě obzvlášť křiklavý, protože tady pracujeme s barvami, které mají velmi silnou symboliku. Zelená se většinou používá pro znázornění nějakého příznivého jevu, červená se většinou používá pro jev, který je negativní, nebo trend, který je negativní. A čtenář, který většinou vizualizaci vidí jenom na pár vteřin nebo na pár desítek vteřin, většinou nemá důvod předpokládat, že by to rozdělení nebylo přirozené, ale že by bylo nějakým úmyslem autora. Samozřejmě úmysl autora to je vždycky, je to volba toho, kdo
vizualizaci dělá, jak ta data rozdělí a která budeme považovat, řekněme, za spíše negativně zabarvena a která spíše za pozitivně zabarvena. Tady vidíte, že ta linka se dá nakreslit úplně různě a znovu to může zavádět k interpretacím, které nejsou věrné těm samotným číslům. Od manipulace se můžeme přesunout ještě trošku jinam a klást na sebe o trochu větší nároky na to, jak tu vizualizaci dělat. Nestačí totiž jenom nemanipulovat, ale důležité je také pomoct a navádět toho čtenáře tak, aby pro něj ten graf nebo ta vizualizace byla pokud možno co nejčitelnější. Na toto téma opět existuje spousta literatury, dělají se na to semestrální kurzy na vysokých školách, takže těch případů, které tady uvedu, bude velice málo na to, kolik by se jich dalo ještě vymyslet. A ta literatura vychází nejenom z praktických zkušeností, ale vychází také z nějakého psychologického výzkumu, z nějakého empirického výzkumu a z, řekněme, z teorií, jak například funguje tzv. Předpozornostní vnímání, které popisuje, jaké prvky na těch vizualizacích nebo obecně na jakémkoliv vizuálním obsahu vnímáme nejrychleji, které podvědomě registrujeme nejvýrazněji a podobně. Pokud si to ukážeme na příkladu tohle koláčového grafu, tak vpravo vidíte graf, který není vhodný a je v rozporu s několika principy dobré praxe při tvorbě vizualizací. Jednak z literatury, o které jsem mluvila, tak vyplývá, že lidé jednoduše nejsou schopni přesně porovnat plochy těch jednotlivých segmentů koláčového grafu, zejména v případech, kdy těch ploch je hodně, kdy jsou navzájem relativně podobné, to znamená, nejsou tam zdůrazněné velké rozdíly kvantitativní. A tady na tom grafu to platí vlastně i dvojnásob, protože kromě toho, že tam je spousta, podle mě asi 13 kategorií, na jenom koláčovém grafu, tak jsou zároveň ještě úmyslně zkreslené nějakým 3D efektem a nějakým skosením. Takže to, co je v normálním případě velmi obtížné, tak se tady ještě stěžuje. Můžete se sami sebe zeptat, která z těch výsečí, třeba tmavě modrá versus žlutá, je větší a o kolik. Myslím, že ta odpověď bude relativně obtížná. Dobrou praxí je naproti tomu využívat koláčové grafy pouze pro několik, maximálně 3 až 4 kategorie a zvýrazňovat tu nejdůležitější, třeba barevně, tak aby vynikla. A ještě jedna drobnost, řadit je proti směru hodinových ručeček od největší k nejmenšímu, protože to je prostě nejpřirozenější čtení. Další příklad. Na tomto slajdu máme moc hezký příklad špagetového grafu, to je ten graf vpravo. Vidíte na něm spoustu linií, spoustu barviček, ale žádnou pořádnou informaci z něj pravděpodobně nevyčtete. Vlastně je docela obtížné odečíst i ty jednotlivé trendy těch jednotlivých linií, natož si z toho vzít jedno nějaké zastřešující sdělení, které by bylo z celého toho grafu. V případech, že se při tvorbě vizualizací s něčím takovým potkáte, tak je doporučováno řešit to třeba takovýmhle panelem vizualizací, který máme nalevo, kde se ty jednotlivé linie rozpadají do samostatných grafů, kde už to čtení je potom mnohem, mnohem jednodušší. No a poslední příklad je sloupcový graf. Opět se tady můžeme setkat s mým oblíbeným podseknutím grafu. Znovu ten graf napravo nezačíná od nuly, nýbrž od asi 40 tisíc. Můžeme se jenom domýšlet, jak jinak by ten graf působil, pokud by začínal skutečně na nule, což je typicky prostě správnější přístup. A
Jsou tam i další vizuální prvky, které znesnadňují čtení toho grafu. To znamená spousta textur, přechodů, 3D efektů a tak dále, které od toho sdělení vlastně vedou. Jednotlivé ty sloupce jsou seřazené tak jako náhodně a podobně. Takže to jsou dva základní úkoly při tvoření dobrých vysvětlujících vizualizací. Jednak nemanipulovat, jednak pomáhat čtenáři se v těch datech orientovat skutečně co nejrychleji a nejpohodlněji. Ještě jedna strategie, jak k těm datům přitáhnout a vysvětlit je, a ta využívá další přídatné grafické prvky, popřípadě ilustrace a tak podobně v rámci nějakých komplexnějších infografik. Na těchto slajdech jsou příklady infografik, které jsme dělali na Scénii. Literatura, o které jsem mluvila, by na to měla různé názory. Třeba klasik žánru Edward Tufte by řekl, že poměr inkoustu vůči informaci je tady prostě příliš velký. Že jakýkoliv inkoust, který se využije na to, aby který se nevyužije na to, aby vysvětlil cokoliv dalšího, je vlastně v té vizualizaci zbytný. Existují ale i další přístupy a dokonce i studie, které ukazují, že i ilustrace, která pochopení čtenáře sice nezvýší, ale může přispět k tomu, aby zvýšil jeho paměťovou retenci. To znamená, člověk, který si přečte dvě různé vizualizace, v jedné je nějaká zajímavá ilustrace, v druhé chybí a je to jenom čistý graf, tak si mnohem lépe zapamatuje ty údaje, které pro něj byly vizuálně atraktivní. Je otázka, k čemu se přiklonit, já jsem spíš příznivce toho druhého přístupu. No a od statických vizualizací bych se teď velmi stručně ráda přesunula k těm interaktivnějším a k těm, které využívají spíš ten explorativní přístup. Na tomto slajdu vidíte animaci, kterou jsem pořídila na stránkách Světové banky, a to konkrétně na jejich atlasu udržitelných cílů. Tento přístup, který vidíte, se nazývá někdy takzvaný scrollytelling, neboli na základě vašeho scrollování na webové stránce se odvíjí nějaká animace, která vám postupně krok za krokem pomáhá pochopit vizualizaci, která na stránce je. Zasazuje ty informace, které by jinak byly na statické vizualizaci, do nějakého narrativního rámce, do nějakého širšího kontextu a zároveň je rozkládá na nějaké elementárnější kroky, které vám pomáhají skutečně postupně tu vizualizaci pochopit a tak z vás částečně snímají to břímě její samostatné interpretace. Je to jeden z velmi zajímavých přístupů k interaktivní vizualizaci, který se v současnosti praktikuje. Jiným přístupem, a tohle je skutečně jako ryze explorativní vizualizace, tohle je víceméně už webová aplikace, která simuluje klimatickou změnu na základě přijatých opatření pro její mitigaci. Člověk, který na ty stránky přijde, tak je vyzván, aby si navolil různé stupně opatření proti klimatické změně, řekněme podle svých politických preferencí, a na základě těch změn, které si navolí, tak vidí, jestli je to dostatečné ke zmírnění oteplení způsobené klimatickou krizí. Takže navolit si tam můžete míru podpory fosilním zdrojům, obnovitelným zdrojům energie, nějaký mix v dopravě, odlesnění, odstraňování uhlíku z atmosféry a tak dále a tak dále. A všechno tohle dohromady vás nutí uvažovat o otázkách, jako jaké souvislosti jsou mezi těmi různými opatřeními a zda skutečně vaše, řekněme, intuitivní preference jsou dostačující pro to, aby se proti změně klimatu bojovalo.
podobný přístup k explorativní vizualizaci. Nicméně v tomto případě je mnohem odbornější, protože vyžaduje už nějaké jako značné znalosti, tak zvolilo IPCC, které spolu s poslední zprávou o změně klimatu vydalo také interaktivní atlas klimatické změny, kde se člověk může mimo jiné vyzkoušet, jak vypadají ty jednotlivé scénáře IPCC na různých ukazatelích. Samozřejmě to vyžaduje nějakou znalost toho, co ty scénáře vlastně jsou, co znamenají a podobně, ale věřím tomu, že jako doplněk k 4000ové, ke zprávě o 4000 stránkách je to pro objevení těch dat a informací velmi vhodné. Více toho do mojí prezentace nevejde. Já vás ještě rychle pozvu, abyste se podívali i na to, jak se daří infografiky a vizualizace dělat nám na Cenia. Naše vizualizace najdete buď na stránkách isar.cenia.cz nebo přímo v našich publikacích na stránkách cenia.cz. Děkuji za pozornost a pěkný den. Takže dobrý den, mé jméno je Luděk Hloušek a rád bych vám v rámci programu Noci vědců za oddělení geoinformatiky představil vývoj české krajiny v posledních desetiletí pomocí dat Copernicus. Současná tvář české krajiny je poznamenána mnoha historickými událostmi, které se na našem území odehrály. Měnící se politické režimy či odlišné ekonomické systémy se specifickými způsoby zapsaly do struktury naší krajiny. Moderní doba přinesla nové metody monitoringu zemského povrchu v podobě dálkového průzkumu země z vesmíru a současně i pokročilé informační a technologické nástroje. Mezi hlavní evropské monitorovací programy patří program Copernicus a v rámci něho mapování Corina Landcover, které pokrývá naše celé území, tedy území celé Evropy, od období 1990 až 2018 v pěti časových horizontech. Nejprve si teď něco řekneme o programu Copernicus. Tento program je program Evropské unie pro pozorování Země, který umožňuje sledování naší planetu a její prostředí pomocí družic a dat in situ a poskytuje nám informace o naší planetě. Copernicus využívá soubor družic rodiny Sentinel, které jsou speciálně navrženy tak, aby vyhovovaly potřebám službám programu Copernicus a jejím uživatelům. První družice byla vypuštěna v roce 2014, a cílem je do roku 2030 vypustit téměř 20 družic. Nedílnou součástí programu jsou i pozemní měřící stanice, tzv. In situ, které poskytují data z celé řady čidel rozmístěných na zemi, moři nebo ve vzduchu. Jedná se například o oceánské boje, které sledují stav kyselosti v oceánech, nebo meteorologické balóny, které nesoucí sondu, které sledují například stav ozónu. Tyto data získaná z družic a zařízení in situ se dále zpracovávají, analyzují a přemění se na informace pro další využití. Tyto činnosti jsou rozděleny do 6 tematických skupin. První je služba monitorování atmosféry, která slouží především k sledování složení atmosféry a všem, co s tím souvisí. Služba monitoru mořského prostředí, která poskytuje pravidelné informace o fyzikálních a biochemických vlastnostech a dynamice ekosystémů oceánů a moří. Služba pro monitorování krizového řízení a bezpečnosti, která poskytuje podporná geoprostorová data pro zvládání přírodních katastrof při mimořádných situacích a humanitárních krizích. Služba pro monitorování klimatu a klimatických změn, která slouží, jak název napovídá, právě pro sledování klimatických změn a jejich dopadů. Služba bezpečnost, která poskytuje informace na reakce na bezpečnostní výzvy a zlepšuje předcházením krizím připravenost a schopnost včas reagovat na dané situace. A služba monitorování území. Jejich hlavním cílem této služby je tedy sledování krajinných změn a využití nachází například v zemědělství, lesnictví, vodním hospodářství nebo v územním plánování. Produkty této služby se dále rozdělují na globální složku, což jsou biogeofyzikální produkty o stavu a vývoji zemského povrchu v globálním měřítku a slouží především k monitoringu vegetace,
vody a energetických toků, panevropská složka, která je určená právě na monitoring krajinných změn v rámci celé Evropy, a právě sem spadá datová sada Corine Landcover, o které bude dále řeč. Poslední část je lokální složka, která se zaměřuje na oblasti, které jsou náchylné ke konkrétním environmentálním problémům, jako je suburbanizace v okolí vodních toků či v pobřežních oblastech. Tak, jak už bylo řečeno, teď data byly zpracována pro tu prezentaci z produktu Corine Landcover, panevropské složky. Jedná se vlastně o nejdelší časovou řadu ve sledování krajinného pokryvu. První sada vznikla už v roce 1990 a další vznikla v roce 2000. Od té doby vzniká každých 6 let. Minimální velikost prvku zaznamenaného v mapě je 25 hektarů a minimální šířka 100 metrů. Kromě stavové vrstvy vzniká ještě změnová vrstva, která detekuje změny mezi jednotlivým obdobím, například 2000 až 2006. Vrstva obsahuje 44 tříd krajinného pokryvu, ze kterých se 29 vyskytuje na území České republiky. Všechny třídy jsou agregovány do 5 základních tříd. První jsou urbanizované plochy, které z celkové plochy České republiky 78 871 km čtverečných zabírají necelých 7%. Zemědělské plochy, které tvoří největší kategorii zemského krajinného pokryvu na území České republiky, s téměř 57%. Lesy, které pokrývají přibližně 36% celkové plochy České republiky. A vodní toky a mokřady, které tvoří samostatné kategorie, ale vzhledem k jejich nízké plošnosti byly sloučeny do jedné a zabírají přibližně 1%. A nyní předávám slovo kolegyni Nině Liberdě, která vám poví něco o urbanizovaných plochách a zemědělství. Dobrý den, mé jméno je Nina Liberda a jsem z oddělení geoinformatiky a ráda bych vám představila nebo vám něco řekla o urbanizovaných plochách a zemědělské půdě v České republice. Struktura osídlení České republiky je charakteristická rozptýleným osídlením s velkým počtem malých sídel a naopak s nízkým počtem velkoměst. Urbanizované plochy pokrývaly v roce 2018 dle Corine Landcover 6,7% území České republiky. 75,4% celkové plochy urbanizovaných území zaujímaly v roce 2018 obytné plochy. 14,9% zabírají průmyslové a obchodní zóny a komunikační sítě. 4,9% doly, skládky a staveniště. A 4,8% plochy umělé a nezemědělské zeleně. Následující grafy ukazují srovnání urbanizovaných ploch v jednotlivých letech mapování. Vidíme, že v krajském srovnání má největší rozlohu a zároveň i podíl urbanizovaných ploch kraj Středočeský, který z velké míry slouží jako zázemí hlavního města Prahy. Dále jsou vyšší podíl urbanizovaných ploch v krajích, kde se současně nachází metropolitní regiony. Takže vedle Středočeského kraje se jedná o Jihomoravský kraj a Moravskoslezský kraj. Následující grafy jsou vytvořeny ze změnových vrstev CLC, ze kterých jsou vytvořeny tzv. Land Cover Flows. Jedná se o agregované změnové vrstvy se skupené tematicky. V období 1990 až 2000 probíhalo výrazné rozšiřování městské zástavby, zejména do volné krajiny. K nejvýraznějšímu růstu zastavěných ploch dochází kolem velkých měst v metropolitních oblastech a dále podél hlavních dopravních tahů, zejména dálnic. Pokud jde o velikost zabrané plochy, dosáhlo rozšiřování průmyslové oblasti a infrastruktura svého maxima v období 2000 až 2006. Nyní bych vám něco ráda řekla o zemědělských plochách. Zemědělství patří mezi lidské činnosti, které nejvíce ovlivňují podobu krajiny. Zemědělské plochy jsou v současnosti nejrozsáhlejší třídou krajinného pokryvu. Dle Corine Landcover v roce 2018 zaujímaly zemědělské plochy 56,8% území České republiky. Ve třídě zemědělské půdy zabírá v roce 2018 orná půda 64%. Vinice tvoří nejmenší podíl zemědělských ploch a pokrývají 0,4%.
Ovocné sady tvoří podobně jako vinice malou část zemědělských ploch a pokrývají 0,6%. Louky tvoří druhou největší kategorii s 18%. Komplexní systém kultur a parcel, potom 1,1%, jedná se o plochy zahradních osad u měst a malé plochy u vesnic. Zemědělské plochy s příměsí přirozené vegetace tvoří 15,9%. Tento graf ukazuje, že v krajích převažuje orná půda a v průběhu let se trend výrazně nemění. Také v roce 1990 všude převyšovala orná půda a zastoupení ostatních tříd bylo minimální. V roce 2000 můžeme sledovat trend příbytku ve třídě luk a pastvin, které jsou vyznačeny zelenou barvou, a to zejména v Jihočeském kraji. Tento příbytek luk a pastvin, který patrně souvisí se změnou zemědělské politiky, se projevuje ve všech krajích i v průběhu nastávajících let. I přes řadu významných změn, které prodělalo české zemědělství v minulých 30 letech, zůstala jako dědictví socialismu nadměrná velikost půdních bloků. Na družicovém snímku je jasně patrný rozdíl mezi Rakouskem a Českem. Vzhled a uspořádání krajiny jsou odrazem minulých procesů, zatímco na rakouské straně, kde neproběhla v polovině minulého století kolektivizace, je krajina stále členěna do bohaté mozaiky malých polí. U nás i 30 let po sametové revoluci převládají rozsáhlé lány polí navzdory provedeným restitucím. Po pádu komunistického režimu v roce 1989 započala přeměna všech hospodářských odvětví, včetně zemědělství, a docházelo ke změně struktury zemědělské výroby. To se v období 1990 až 2000 projevilo přeměnou orné půdy na travní porosty v méně příznivých, zejména horských a pohraničních oblastech, kdy začaly plynout do zemědělství dotace v rámci společné zemědělské politiky. Tento proces se dá označit za ekologicky pozitivní. Zemědělství se koncentrovalo do nižších poloh s úrodnější půdou. Zde však naráží na konkurenci se stavebním rozvojem a přicházejí označné rozlohy zemědělské půdy. Opouštění intenzivních hospodářských praktik v oblastech, které k tomu nebyly přírodně vhodné, jako jsou neúrodné půdy v horských oblastech, je hlavním rysem vývoje 90. let 20. století. V posledním období 2012 až 2018 však dochází k přeměnám části trvalých kultur, jako jsou chmelnice či vinice na ornou půdu. V intenzivně využívaných oblastech se pěstuje méně druhů plodin a dochází tak bohužel k unifikaci krajiny. S tím je v posledních letech spojený pokles biodiverzity, která v porevolučních letech po dlouhé době opět narůstala. Jak už bylo dříve řečeno, přeměny orné půdy na travní porosty byly typické zejména pro pohraniční oblasti po roce 1990. Příkladem může být okres Český Krumlov, kde došlo v posledních 30 letech k výrazné přeměně orné půdy na trvalé travní porosty a lesy. Zde vidíme vnitřní přesuny na zemědělské půdě, přeměna orné půdy na trvalé travní porosty v okrese Český Krumlov. A teď už bych chtěla předat slovo kolegyni Janě Pašistové, která vám představí kategorii lesy a vodní plochy. Dobrý večer, přátelé vědy, já vás provedu zbytkem prezentace, jmenuji se Jana Pašistová z oddělení geoinformatiky. Les je složitě fungující ekosystém, který poskytuje nejen důležitou surovinu dřevo, ale má další pro člověka a krajinu nezbytné funkce. Zpomaluje odtok vody v krajině, chrání půdu před erozí a ochlazuje okolní krajinu. Celková výměra lesa dosáhla podle Corinne Landkave v roce 2018 25 930 km čtvereční území Česka. A po orné půdě se tak jedná o druhou nejrozsáhlejší třídu krajinného pokryvu na našem území. Lesy v CLC dělíme na jehličnaté, listnaté, smíšené a na přechodová stádia lesa a křovin, přičemž nejpočetnější jsou jehličnaté lesy. Listnaté lesy tvoří asi 10% lesních ploch. Smíšené lesy tvoří druhou největší kategorii lesních ploch a pokrývají asi 23%. Přechodová stádia lesa a křovin jsou 7% z lesních ploch. Dle grafu vidíme, že největší podíl tvořily v roce 1990 lesy jehličnaté, a to zejména v pohraničních oblastech, v krajích Jihočeském a Plzeňském.
Nejrozsáhlejší plochy lesů jsou v Jihočeském kraji, kde leží i Národní park Šumava a chráněná krajinná oblast Třeboňsko. V Jihomoravském kraji je větší podíl listnatých lesů. Obecně lze říci, že v průběhu let narůstají plochy smíšených lesů a postupně se upouští od stejnověkých smrkových monokultur. Úbytek lesních porostů byl nejvíce patrný mezi lety 1990 až 2006 v horských oblastech, pahorkatinách či tzv. Vnitřních periferiích. Jedná se zejména oblast Šumavy a Krkonoš. V období 2000 až 2006 se nejvíce projevovala vnitřní změna struktury lesa, například v jeseníkách obnova původních dřevin. Mezi lety 2006 a 2012 jsou nejvíce patrné změny na Šumavě, kde byl úbytek lesních porostů způsoben v roce 2007 orkánem Kyrill a následnou kůrovcovou kalamitou. Období let 2012 a 2018 je patrný nárůst kácení, které je spojené s kůrovcovými kalamitami, a to především v jeseníkách. Jeseníky jsou příkladem, kam až může zajít dlouhodobé oslabení smrkových monokultur, umocněné změnou klimatu, která se projevuje dlouhodobými suchy. Následující obrázek zachycuje změnu tmavozelené na světlezelenou, což ukazuje výrazný úbytek vzrostlého lesa mezi lety 1990 až 2018, a to vlivem orkánu Kyrill, dlouhodobého sucha, kůrovcové kalamity a nevhodné druhové skladby lesa. Každoročně zde tak vzniká několik set hektarů holin. Tento obrázek ukazuje průběh kácení a přechodových stádií lesa průběhu let 1990 a 2018, vyjádřené pomocí land cover flows na území Šumavy. Vodní plochy a humidní území tvoří dle Corine Land Cover jednu z nejméně rozsáhlých tříh krajinného pokryvu Česka. V roce 2018 zabíraly vodní plochy podle Corine Land Cover 0,8% území Česka, humidní území, což jsou vnitrozemské bažiny a rašeliniště, tvořily pouze 10% území Česka. Podle základní topografické mapy ČR za Baget byla v roce 2018 rozloha vodních ploch 2,1%, tedy téměř třikrát tolik ve srovnání s Corine Land Cover. Ze srovnání CLC a Zabaget je zjevné, že CLC vzhledem k nízkému rozlišení podhodnocuje zastoupení vodních ploch. Největší zastoupení vodních ploch má Jihočeský kraj, a to především díky charakteru oblasti. A závěrem bych chtěla říci, že dynamika změn krajinného pokryvu je významným ukazatelem vývoje daného území. Data Corine Land Cover jsou vhodná zejména pro srovnání na evropské úrovni. Na národní či lokální úrovni je rozlišení dat panevropské složky nedostatečné. Pro národní účely by bylo vhodné vytvořit národní systém monitoringu krajinného pokryvu a využití území, jehož výstupem by byla podrobná národní vrstva krajinného pokryvu s metodikou vycházející z CLC, která by obsahovala více tříd a větší měřítko mapování. Změny krajiny v čase jsou nevyhnutelné. V České republice je krajina utvářená působením člověka tisíce let. Zásahy do krajiny posledních několika desítek let jsou intenzivní a často nevratné. Proto potřebujeme systém monitoringu krajinného pokryvu a jeho změn, abychom mohli předcházet činnostem a regulovat aktivity, které jdou proti trendu udržitelného využívání území. Pokud vás problematika zaujala, můžete si celou story mapu a vývoj krajiny na území Česka z pohledu dat Corine Land Cover prohlédnout na svém zařízení kliknutím na odkaz pod videem. Děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký zbytek večera. Dobrý den. Rádi bychom vám představili naší aplikaci Rastrová data, kterou vyvíjíme v rámci činnosti naší laboratoře dálkového průzkumu. Není ale laboratoř jako laboratoř. Naše oddělení je v pravém slova smyslu výzkumné pracoviště, které se zaměřuje především na předzpracování a zpracování družicových dat, neboli dat dálkového průzkumu. Definic o DPZ je mnoho, ale nejjednodušší definicí je, že dálkový průzkum je získávání informací o objektu bez přímého kontaktu s tímto objektem. V minulosti se například v rámci dálkového průzkumu využívaly špionážní holuby.
Ti měli sice výhodu ve své nenápadnosti a rychlosti, ale zase nemuseli vždy dodržet letovou trasu. Neméně nápadní byli draci s kamerou. Dnes se již využívají lepší metody snímkování, například drony a letadla. Také výsledné snímky jsou již propracovanější. Nebo se také využívají družice. Ale právě tato data, jak družicová, tak letecká, nám umožňují sledovat zemský povrch a změny, které se na něm v průběhu let odehrávají. A teď už k naší aplikaci. Aplikaci naleznete na našich webových stránkách dpz.cenia.cz. Tato aplikace je určena pro zobrazení a analýzy rastrových, respektive obrazových dat a je určena široké veřejnosti. Je založená na aktuálních technologiích a je přizpůsobená pro použití na počítačích, tabletech i na mobilních telefonech. Moje kolegyně vám nyní aplikaci představí. Předávám slovo. Tak, děkuji. Pojďme se tedy podívat přímo do aplikace. V mapě se lze pohybovat tradičně posunem myši a přibližování lze provést buď použitím kolečka u vaší myši, nebo pomocí panelu vlevo za použití tlačítek plus, mínus nebo rolovacího posuvníku. Tlačítkem s obrázkem družice lze získat označení vaší aktuální polohy. Tuto možnost můžete využít na svých chytrých mobilech nebo tabletech, nebo také při objevování minulosti přímo v terénu. Tlačítkem České republiky se vrátíte zpět na zobrazení celé mapy. Pro vyhledání požadované adresy nebo lokality slouží vyhledávací políčko s našeptávačem vlevo nahoře, které vás přenese na vámi vybrané místo. V ovládacím panelu vpravo je již teď k nahlédnutí několik zajímavých vrstev. Do budoucna bude však aplikace obsahovat vrstev více, převážně těch, které vzniknou v rámci činnosti naší laboratoře dálkového průzkumu. Každá vrstva je vybavena aktivačním tlačítkem a posuvníkem, jím lze měnit průhlednost zvolené vrstvy. První zobrazenou vrstvou je historická ortofotomapa 50. let, která je složena ze snímků pořízených v letech 1948 až 1959. Snímkování probíhalo jen za optimálních podmínek a proto zabralo poměrně dlouhou dobu. Další vrstvou je topografická mapa, která slouží především pro lepší orientaci v mapě. Zobrazuje výškopis, polohopis a popis a je znázorněn pomocí vrstevnic a kotovaných bodů. Další vrstvou je druhé vojenské mapování z období let 1836 až 1852. Toto mapování se také nazývá Františkovo, podle krále Františka I. Mapa je barevná a má pouze německé popisky. V druhém vojenském mapování nejsou vrstevnice a sklon svahu se určuje schematicky šrafováním. Dále třetí vojenské mapování z období let 1876 až 1880 oproti druhému vojenskému mapování je nyní vylepšeno znázorněním výškopisu. Nejen šrafami, ale také vrstevnicemi a kótami. Podle tehdejšího císaře se třetí vojenské mapování nazývá Františko-Josefské. Toto mapování se v upravené podobě používalo na území České republiky až do 50. let 20. století. Další vrstvou je družicová mozaika z roku 2020, která vznikla spojením bezoblačných družicových snímků z multispektrální družice Sentinel-2 v rámci celé České republiky. Tato mapa lze také najít jako samostatná služba v rámci aplikací laboratoře dálkového průzkumu. V neposlední řadě najdete v aplikaci také orientační vrstvy, jako je územní členění, katastr nemovitostí, pozemkový katastr, definiční body parcel nebo definiční body budov. Tolik už ke krátkému představení aplikace a můžeme se vrátit zpět k prezentaci. Děkuji za slovo. V aplikaci si můžete najít jakékoliv místo podle vašeho výběru, ale my vám nyní nějaká zajímavá místa nabídneme hned. Mám zde tři příklady větších změn z naší aplikace z vrstvy 50. let a ze současnosti. V
První příklad je z Prahy. Je tu vidět rychlé rozrůstání města na jeho okrajích, tedy konkrétně ve Stodůlkách. Ve Zlínském kraji u Nedakonic je zase vidět změna v zemědělské krajině. Došlo tady k masivnímu scelování polí a rozorávání mezí. Vznikla zde také nová vodní plocha. A v Ústeckém kraji je zase vidět extrémní přeměna krajiny těžbou uhlí. Nyní už je jen na vás, jaká zajímavá místa si v aplikaci prohlédnete vy. Pokud vás naše aplikace zaujala, rádi vám nabídneme ještě další aplikace na našich webových stránkách laboratoře. První, asi největší aplikací je náš archiv družicových dat pro období vegetační sezóny od 1. dubna do 31. října. Tady si můžete sami vybrat a po přihlášení stáhnout optická nebo radarová družicová data z libovolného data nebo již hotový spočítaný vegetační index. Aplikaci na rastrová data už znáte. Pak zde máme družicovou mozaiku z roku 2020 v pravých barvách a ke stažení, kterou již představené aplikace také znáte. Ještě však neznáte historickou ortofotomapu ze 30. let a aplikaci na vizualizaci analýz družicových dat, která představuje zpracovaný družicový snímek na 5 různých způsobů. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám příjemnou zábavu při pokračování Noci vědců. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Jiří Valta, jsem vedoucím oddělení odpadového biohospodářství na CNI České informační agentury životního prostředí. A v následující půlhodině s kolegyní Terezou Šimkovou vás provedeme proměnou odpadních návyků české společnosti v poslední desetiletí. Abyste věděli, čemu se budeme věnovat, tak v první části si projdeme vývoj spotřebitelského chování české společnosti, potom se podíváme na vývoj nakládání s odpady v české společnosti a potom se podíváme na výzvy, které nás v odpadech do budoucna čekají, jaké jsou stanovené cíle odpadového hospodářství a krátce vám představíme výzkum, kterému se tady na CNI v oblasti odpadu a obyvého hospodářství věnujeme. Nyní bych poprosil kolegyni Šimkovou, která vám poví něco o spotřebitelském chování. Dobrý den, moje jméno je Tereza Šimková a pojďme se teď společně podívat, jak se vyvíjelo spotřebitelské chování za posledních několik dekád. Začneme v době socialismu, kde nákupy se uskutečňovaly většinou v malých samoobsluhách, sortimentní nabídka nebyla vůbec široká, nebylo mnoho možností a zboží na výběr. Bylo běžné, že se tvořily fronty před prodejnami, a produkty, zejména potraviny, byly baleny hlavně do papírových obalů, jednoduchých, které netvořily příliš velkou zátěž pro životní prostředí, protože byly snadno odbouratelné. Nyní se přesuňme do dnešní doby, po roce 89. Jsme ve tržní ekonomice, která přinesla velké změny. Při nákupu projíždíme obrovským množstvím regálů se spoustou produktů a výrobků v mnoha variantách. Je tu tedy široká škála věcí na výběr, na rozdíl od minulé doby. Nakupujeme ve velkých nákupních centrech, které nabízí krom běžného nákupu i vyžití a zábavu. Naše spotřebitelské návyky se díky všem těmto změnám přesunuly ke kvantitě a k víceméně nevyčerpatelným možnostem. S tím vším však souvisí i negativní stránka věci, a sice tím, jak přibylo produktů, tak přibyly i jejich obaly, které právě představují velkou výzvu pro odpadové hospodářství. Vzhledem k tomu, že v tržní ekonomice obal je velice důležitý, plní funkci marketingu, tedy na regále produkt prodává a je proto na něj kladen velký důraz. Obaly jsou v různých variantách, jak materiálových, tak designových, právě proto, aby zboží na regálech prodali. Neboli tato tématika je nyní velmi aktuální a obaly tvoří velkou zátěž pro životní prostředí a zároveň výzvu pro odpadové hospodářství.
Tak já vás dále provedu vývojem nakládání s odpady. Pro členění těch období jsem si vybral rozdělení, které bylo provedené v naší publikaci Životní prostředí v České republice od roku 1989 do roku 2004. Pokud jste ji náhodou nečetli, tak velmi doporučuji, abyste se na ní podívali, protože velmi zajímavě shrnuje to, kam jsme se vlastně za několik dekád dostali. Začněme teda, viděli jste to vlastně na tom spotřebitelském chování, zažíváte to určitě všichni na vlastní kůži, že ty spotřebitelské návyky a ty možnosti se obrovsky rozrůstají a samozřejmě na to všechno musí reagovat sektor od odpadového hospodářství. Vrátíme se zpátky do socialismu, kde teda příliš nabídek nebylo. Navíc na životní prostředí se v té době ještě úplně nehledělo. V podstatě většina průmyslu a zemědělství byla soustředěna na intenzivní produkci. Všechny složky životního prostředí byly velmi intenzivně znečištěné. A v podstatě spousta lidí začala mít jako velké zdravotní problémy a lidi se postupně začali bouřit a i přesto, že to nebyla úplně svobodná doba, tak vznikaly ekologické sdružení typu brontosaurů a podobně, kteří se snažili v podstatě tu vládní garnituru a celou tu společnost dostat k tomu, že pokud by se takhle mělo pokračovat dále, tak asi to nikdo z nás nepřežije. Naštěstí i právě proto, že pracovníci přestali chodit do práce a museli vlastně se léčit z respiračních potíží a podobných záležitostí, tak se o životním prostředí začalo uvažovat a začaly se dít nějaké věci. V oblasti řízení životního prostředí už vznikaly nějaké omezené regulace a aplikace koncových technologií. První aktivity, které se ve směru k životnímu prostředí zaměřily, tak byly na ochranu vod, následovala pak ochrana ovzduší, odcíření elektrárny a podobně. S odpady se nakládalo tak jako trochu divoce. Pokud si to trochu rozdělíme, tak průmyslový odpady a odpady z energetiky obvykle končily v okolích průmyslových objektů, v odkalištích a v podstatě tam tím vznikaly první nebo následné ekologické zátěže, které řešíme dodnes. Komunální odpady, ty byly řešeny tak, že v podstatě za každým sídlem byla nějaká neřízená skládka bez zabezpečení nebo částečně řízená skládka, kam byly odpady vyváženy. Jenom pro zajímavost, už byly i spalovny, které jsme provozovali a spalovali odpady a dokonce první spalovna na území Československa vznikla v roce 1905 v Brně, byla provozena do roku 1941 a následovala potom Pražská ve Vysočanech ve 30. letech 20. století. Provozována byla jako spalovna odpadu do 60. let a následně sloužila do 90. let jako energetický zdroj. Posouváme se dál. Prošli jsme bouřlivým rokem 1989 a dostáváme se do zakladatelského období, kdy už se vlastně přichází ke skutečně novému pohledu k ochraně životního prostředí, je zaváděna nová environmentální legislativa, která vychází z takzvaného duhového programu, který ustavil politiku ochrany životního prostředí a ten program nebo ta politika tvoří jeden z pilířů řízení transformace hospodářství. Protože bylo potřeba nejen změnit ekonomiku, hospodářství, průmysl, zemědělství, ale bylo také nutné se zaměřit na životní prostředí, aby se tady v této zemi, na tomto území dalo nějakým způsobem dál existovat. Hlavním cílem celé této legislativy a tak bylo vlastně co nejrychlejší zlepšení stavu životního prostředí. Když bychom se podívali zpětně, tak ty náklady, které se do toho dávaly, nebyly tak vysoký, ale vlastně ten přínos pro životní prostředí, co se týče emisí a do ovzduší, do vod, byly relativně nízký a v podstatě ten účinek těch emisí byl natolik vysoký, že vlastně docházelo k velmi rychlému zlepšení životního prostředí nebo stavu životního prostředí. V oblasti odpadů byl zaveden přísný režim pro přeshraniční přepravu odpadů a co je asi nejdůležitější, byly stanoveny dočasné emisní limity, ke kterým se potom postupně navazovaly další technologie a především byl nastaven časově omezený provoz nezabezpečených skládek odpadů. Tím se jednoznačně řeklo, že neřízené skládky odpadů už dále nemůžou na našem území existovat. Vzniká také ekonomický sektor nakládání s odpady. Byť v této době, v tomto období, je ještě pořád z většiny držen jednotlivými městy a obcemi prostřednictvím jejich vlastních podniků. Když přejdeme do dalšího období, tak jsme v takzvaném implementačním, to je tak od roku 1993 do roku 1998,
kdy vlastně to nově vzniklé environmentální právo začíná být uváděno do praxe. Staré nevyhovující nezabezpečené skládky se postupně uzavírají a přibývá instalace tlak na instalaci koncových zařízení nejen na komíny továren a velkých spalovacích zařízení a spaloven. Například v roce 1994 tak vlastně byla dovybavená spalovna v Brně druhým stupněm čištění, byla dobudována spalovna v Malešicích. Ale zároveň se vlastně i aktivují nebo zlepšují technologie na čištění odpadních vod a všechny tyhle technologie mají výrazně pozitivní dopad na stav životního prostředí. Co je důležitý, tak se také zavádí proces EIA. Je to proces, kterým vlastně veřejnost může vstupovat do problematiky životního prostředí a hlavně předtím, než se nějaký záměr schválí, tak vlastně projde posuzováním jednotlivých variant toho, jak by ten záměr mohl vypadat, jaký může mít dopady. A během celého toho procesu už je tam účast veřejnosti, kdy i veřejnost má právo si říct, jestli se jim ten záměr líbí a může vyargumentovat to, zdali ten záměr bude postaven nebo nebude. V tomto implementačním období roční investiční náklady na zavádění nových environmentálních postupů činily 2 až 2,4% hrubého domácího produktu. Na těch ilustračních snímcích vidíte jak malešickou spalovnu na levém snímku, tak brněnskou spalovnu na pravém snímku. Dostáváme se dále a to je předvstupní období. Jsou to roky 1999 až 2003. To předvstupní období znamená to, než jsme se stali členy Evropské unie. V této době už je zaváděna druhá generace environmentální legislativy, už v podstatě se začínáme srovnávat těmi požadavky a předpisy na úroveň pravidel, který běží na území Evropské unie. Asi ten nejzákladnější nebo nejzásadnější legislativa nebo proces, který vlastně se objevil, tak je IPPC, integrovaná prevence a omezování znečištění a zavedení pojmu BAT, což je nejlepší dostupná technologie. A také prevence průmyslových havárií. Teď vlastně v tomto období, když po tom zavedení procesu IPPC jsme fungovali tak, že záměr, který prošel posouzením EIA, ještě musel projít procesem integrovaného povolení nebo vydáním integrovaného povolení, které združovalo limity pro všechny složky životního prostředí. To znamená jak pro ovzduší, vody, odpady a zároveň byly hodnoceny i parametry typu energetické náročnosti, použití nových technologií a podobně. Díky tomu jsme vlastně ty nové záměry dokázali nastavit tak, aby měly minimální dopad na životní prostředí. A velmi zásadním principem tady toho procesu IPPC bylo i to, že provozovatel měl možnost podmínky provozu, které vlastně dostane od úřadu nařízeny, si s úřadem vyjednat. To znamená, že nedocházelo k administrativnímu rozhodnutí, kterému se musel provozovatel podřídit, ale v případě, že neměl třeba všechny technologie nebo všechny věci, všechny procesy v rámci své výrobní činnosti nastaveny v souladu s nejlepšími dostupnými technikami, tak bylo možné a je dodnes si vyjednat dobu a podmínky, za kterých může provozovat a kroky, které ho povedou k tomu, aby si vlastně ten svůj proces, to svoje zařízení na úroveň BATů dostal. Zásadní také je, že byly zavedeny české státní normy pro skládkování odpadů, které jasně stanovily, jak má vypadat těsnění skládek, jak má vypadat nakládání s průsekovými vodami, jak má vypadat odplnění skládek. Na obrázku vlevo pak vidíte takové schematické znázornění vlivu skládky na životní prostředí, rizika jejího provozu a podobně. Zároveň i v rámci procesu BAT byly stanoveny i nejlepší dostupné techniky pro spalování odpadů, proto tady na druhém snímku vlastně máte schematický plánek spalovny odpadů, schematické znázornění emisí, které ze spalovny odpadů vycházejí celou tu technologii, včetně vlastně odpadních materiálů, které můžou dál sloužit k využití nebo odstranění, které ze spalování odpadů odcházejí. Co je docela důležitý, tak vlastně v tomto období do České republiky vstoupily zahraniční společnosti, které vlastně zajistily financování nové generace skládek a spaloven a dalších zařízení pro nakládání s odpady. Začíná se tady vlastně nakládání s odpady outsourcovat, to znamená, že obce a města ztrácí kontrolu nad sektorem, protože vlastně to nakládání s odpady a to první provoz zařízení je prováděn komerčními subjekty a nikoli municipálními.
Tak, teď už jsme v evropském období, který vlastně trvá od zhruba od roku 2004, v podstatě do dneška. Jsme členové unie, platí pro nás pravidla, jako pro ostatní členy Evropské unie, musíme dodržovat jak emisní limity, tak vlastně musíme mít zařízení provozována podle nejlepších dostupných technik. Nevyhovující zařízení, která nesplňovala ty podmínky, už dávno musela být uzavřena, zrekultivována. A v podstatě dochází obecně ke stabilizaci životního prostředí. V našich publikacích můžete vidět, že stav životního prostředí se průběžně zlepšuje a určitě to vidí každý z nás, jenom když se podíváte na čistotu řek, na čistotu ovzduší. Samozřejmě začínáme se potýkat s novými polutanty, které jsme předtím neznali nebo jsme je nesledovali, ale nicméně celkově ta stabilizace životního prostředí dosáhla vrcholu a v podstatě veškeré další investice, které budou přicházet, tak s velmi vysokou hodnotou investice získáme jen minimální omezení třeba nebo snížení emisí, které ještě ze zařízení můžeme dostat. Samozřejmě to je právě ten důvod pro to, aby se dál hledaly nové technologie a techniky, které nám s některými odpady můžou pomoci. Každopádně v rámci toho se vlastně odpadové hospodářství prudce rozvinulo a už se to nedá toto období charakterizovat jako čistě skládkařské nebo spalovací, ale celý sektor zpracování odpadů se velmi bouřlivě rozvinul a zaznamenáváme postupný odklon od skládkování. Obrovský boom zaznamenalo třeba zpracování nebezpečných odpadů, k tomu pomohl jeden šikovný ekonomický nástroj, kdy uložení odpadu na skládku bylo výrazně dražší než na poplatku, než technologie, která by mohla vlastně ty nebezpečné vlastnosti odpadů odstranit. Proto se rozvinuly zařízení typu biodegradací, stabilizací. Zároveň dochází i k rozvoji sanačních technologií, protože v tomto období jsme se začali intenzivně věnovat a investovat do odstranění starých ekologických zátěží. Proto se tady objevily technologie typu termických desorpcí, například rtuti nebo dioxinů a dalších možností. Začaly se rekultivovat odkaliště, která vlastně zůstala z období socialismu a těch prvotních období, kdy naše energetika přecházela na nové způsoby nakládání s odpady. A tím se dostávám k tomu, co nás čeká a kam bychom měli směřovat. A to posunout naše hospodářství od lineární ekonomiky k objevovému hospodářství. Na těchto schématech vidíte, co nás čeká. Vpravo vidíte tři odpadkové koše a k tomu různě vedoucí šipky. Ta první ta ukazuje na ten nejstarší způsob nakládání s odpady nebo na to hospodářství, a to je lineární ekonomika. To znamená, vytěžili jsme primární suroviny, spotřebovali jsme nějakou energii, vyrobili jsme výrobky, které když jsme spotřebovali, tak jsme vyhodili do koše. A něco se s nima potom stalo. Nejčastěji to, že skončili na skládce nebo ve spalovně. Postupem času ale primární suroviny začaly být problematický, stačilo, aby byly nějaké občasní konflikty nebo některá země vlastnila ty suroviny, začala zdražovat cenu nebo zvyšovat cenu, přišly ropné šoky a vážně se začalo uvažovat o recyklační ekonomice. V té se nacházíme vlastně pořád, snažíme se materiály, které jdou využít, tak znova zrecyklovat, tak, aby jsme nemuseli čerpat primární suroviny. Ostatně je to jeden z kritérií právě při hodnocení nejlepší dostupný technik. A kam směřujeme je oběhové hospodářství. Naprosto ideální stav by byl takový, kdyby odpady vůbec neexistovaly. Byli jsme bezodpadovou společností. To se asi úplně nestane. Nicméně je potřeba a vlastně jak ty závazky, kterým nebo cíle odpadového hospodářství, a tak v podstatě i nastavení ekonomiky, ceny surovin a dostupnost surovin nutí všechny producenty k tomu, aby se snažili maximálně využít suroviny, které mají, a vlastně je zacyklovat ve svém výrobním cyklu. Na tom schématku vlevo je to o tom, že prostě bychom se měli dostávat vlastně z odpadů ke zdrojům, vyrábět šetrnou produkci, rozumně spotřebovat materiály, nevyrábět zbytečně odpady a nenakupovat to, co nepotřebujeme, a mít natolik vybudované odpadové hospodářství a zpracovatelské technologie pro to, aby ty zbytky, které musíme do toho pomyslného koše nakonec vyhodit, byly minimální. Teď se dostávám k cílům odpadového hospodářství. Z toho pohledu
celkového odpadového hospodářství, celkové produkce odpadů. Mířím do oblasti komunálních odpadů, která je v současné době asi nejpalčivější a kterou budeme muset jako jednu z výzev odpadového hospodářství do budoucnosti řešit. V rámci nové odpadové legislativy a v podstatě i evropských předpisů jsme si stanovili cíle odpadového hospodářství, ke kterým se musíme dostat. To začíná na tom, že do roku 2025 musíme zvýšit úroveň přípravy k opětovnému použití a úroveň recyklace komunálních odpadů nejméně na 55% celkové hmotnosti komunálních odpadů, kterou na území České republiky vyprodukujeme. Jenom pro zajímavost, v roce 2019 jsme byli na úrovni 40,97% a meziroční růst je cca 2%. Je tady vidět, že ten cíl, pokud neuděláme nějaké zásadní kroky, tak máme jenom těžko, jak ho splníme. Aby toho nebylo málo, tak do roku 2030 se tento cíl zvyšuje až na 60%. Takže budeme muset velmi rychle, ve velmi krátké době přijmout a vyvinout a vybudovat takové technologie, které nám tenhle ten cíl dokáží naplnit. Do roku 2035 se navíc ještě ten cíl zvyšuje na 65%. K tomu ale musíme také snížit odstraňování odpadů uložením na skládku, skládkování, nejvýše na 10% celkové hmotnosti komunálních odpadů vyprodukovaných na území České republiky. V roce 2019, to jsou poslední čísla, která jsou aktuální, která mám teď aktuální k dispozici, tak jsme na úrovni 45,86% a meziroční pokles činí cca 0,2%. Tenhle ten nízký pokles je způsobený především tím, že byť tady máme vybudovanou alternativu ke skládkám, což v současné době jsou především spalovny, tak ty spalovny už mají svoji kapacitu vyčerpanou a byť se připravují nějaké projekty na nové spalovny, tak toto je výzva pro to. A tady je tam prostor, který musíme prostě hledat, aby jsme ty odpady dokázali odklonit. Protože jenom směsného komunálního odpadu máme ročně v produkci 2,8 milionu tun. A když se podíváme čistě na směsný komunální odpad, tak jeho skládkujeme 76%. Je to poměrně logické, protože to nakládání se směsným komunálním odpadem je složitý a to zpracování je to skutečně zbytkový odpad, který vlastně zůstává v popelnicích nebo v koších nás všech domácností a jeho zpracování je poměrně obtížný a musíme tam velmi balancovat to, jestli budeme jako víc zatěžovat životní prostředí nějakou složitou úpravou nebo najdeme nějakou cestu, která je příznivá pro životní prostředí, ale nemusí být třeba úplně ideální z hlediska nějakých cílů, které jsou nastaveny. Poslední cíl, který máme a který nás trošku limituje v energetickém využití odpadu, je to, že do roku 2035 můžeme využívat maximálně 25% energeticky. To znamená v zařízeních pro energetické využití odpadů. Aktuální stav v roce 2019 je 11,72% a to zvýšení vlastně přestavěním stávajících spaloven už asi nebude tak významné. Takže tady máme prostor pro vybudování nějakých dalších energetických zdrojů a pro všechny ostatní odpady budeme muset hledat způsob, jak ten cíl naplnit. Budeme muset vyvíjet nové technologie. Tím se dostávám k výzkumným záměrům nebo výzkumu, který na CNEA provádíme. Ten největší projekt, který v oblasti odpadů máme, tak je Centrum environmentálního výzkumu, odpadové oběhové hospodářství a environmentální bezpečnost. Letošním roce začal, bude do roku 2026, je tvořen konzorciem vědeckých a výzkumných organizací a vysokých škol. A hlavní témata, kterým se věnujeme, tak se dají rozchrnout do 4 bodů. A to je tak samotné odpadové oběhové hospodářství, kde se věnujeme průmyslovým odpadům, nejlepším dostupným technikám prevenci vzniku odpadů, recyklace, ale také životnímu cyklu výrobků, kdy se kolegové věnují ekodesignu, modularitě, hodnocení životního cyklu, plánovanému zastarávání výrobků, spotřebitelskému chování. Máme tam oblasti biologicky rozložitelných odpadů, takže komposty, biologicky rozložitelné odpady. Věnujeme se nebo budeme se věnovat také novým druhům odpadů, které vlastně se v životním prostředí a
obecně vyskytují, jako jsou mikroplasty, oxoplasty, nanomateriály, věnujeme se nějakému technologickému foresightu. Důležitou součástí odpadového hospodářství je taky kontaminace prostředí. Proto máme balíčky na kontaminaci vodního prostředí, na sledování kontaminace vodního prostředí, a to zejména novými polutanty, jako jsou léčiva, a to jak ve vodách, tak v kalesčistíren odpadních vod, kontaminaci horninového prostředí, do kterého se vlastně tyto polutanty také můžou dostávat, monitoring kontaminovaných míst, zabýváme se vlastně sledováním kontaminovaných míst prostřednictvím dálkového průzkumu země, monitoringu pasportizací. Zároveň ale je také nedílnou součástí odpadového hospodářství environmentální bezpečnost. A to jak společenská přijatelnost environmentálních rizik, právě vyhledávání a nacházení rovnováhy mezi tím, jestli nějaký provoz nebo zařízení technologie je přijatelná pro to, aby byla provozovaná z hlediska ochoty akceptace rizika, z hlediska veřejného mínění, ale i také socioekonomických dopadů a následných průmyslových zátěží. Souvisí s tím také to, že vlastně restrukturalizací odpadového hospodářství nám budou vznikat nové zátěže nebo nové staré zátěže typu třeba uzavřených skládek nebo i energetických zdrojů elektráren, které budou opouštěny a vlastně budou muset být sanovány či nějakým způsobem jinak využity. V té environmentální bezpečnosti také máme ještě prevenci závažných havárií jako samostatnou oblast. Ekologické havárie v současné době jako poměrně zaznívají a dlouhodobě jsou problémem a budou. A my se vlastně budeme snažit vyvíjet nějaké technologie nebo postupy pro to, jak dělat prevenci těch závažných havárií, jak dostatečně včas vytipovávat nebezpečná místa průmyslových činností. Ale patří do toho už i kybernetická bezpečnost, protože v podstatě i hackerské útoky můžou při určitý shodě náhod nebo nastavení způsobit poměrně závažné environmentální škody a také kombinovaná rizika a samozřejmě chemické látky, protože tím, jak se vyvíjí technologie, vyvíjí se i vlastně suroviny a chemické látky, se kterými se potýkají, a je potřeba mít vlastně jasný přehled o tom, co se bude dít a jak s takovými látkami nakládat. Dostávám se ještě k druhému projektu významnému, který v rámci odpadového hospodářství na CENI řešíme, a to je projekt Memores, který se zabývá rozvojem metodik pro reporting emisí a propadu skleníkových plynů a jejich projekcí. Jde o to, že dlouhodobě v rámci celosvětově probíhá vlastně inventarizace emisí skleníkových plynů pro jednotlivé kategorie. CENI se zabývá emisemi skleníkových plynů z kategorie nakládání s odpady a v rámci tohoto projektu řešíme vlastně zlepšení a nastavení metodik týkající se právě zpracování odpadů, a proto vyvíjíme národní metodikový počtu emisí pro otevřené spalování odpadů. Co si pod tím můžete představit, tak jsou to vlastně otevřené spalování odpadů. Z tohoto pohledu znamená v podstatě jakékoliv požáry, jak už třeba skládek, nebo řízený skládek odpadů, nebo černý skládek, případně spalování odpadů v kamnech domácností a podobně. Také se zabýváme zpřesněním a nastavením národní metodiky počtu emisí z kategorie anaerobní degese odpadů, což znamená v podstatě to, že budeme sledovat podrobněji bioplynové stanice. Zaměříme se také na domácí kompostování, které samozřejmě probíhá velmi hojně ve spoustě domácností, ale vlastně data k tomu moc zatím nejsou a vlastně máme snahu do té inventury i ty domácí kompostování zahrnout. Dalším zajímavým částí toho projektu je Stockflow model, kde se zabýváme toky odpadů. Máme tady vybrané určité druhy odpadů, ale rádi bychom ho potom používali i pro všechny druhy odpadů, protože zjišťujeme, že vlastně přesuny odpadů mezi kraji a v podstatě i přeshraniční přesun odpadů je obrovský. A i z pohledu oběhového hospodářství se ukazuje, že to je vlastně
jedna z dalších oblastí obchodování, komoditního obchodování, kde odpady jsou nejen surovinou, ale mnohdy bývají i významnou obchodní komoditou. A ten význam bude dál narůstat právě s vývojem elektromobility, baterií a dalších podobných záležitostí. Poslední součástí tohoto projektu v našem řešení je návrh monitorovacího programu pro složení směsného komunálního odpadu, tak aby vlastně jsme dostatečně často věděli o tom, jak se složení komunálního odpadu vyvíjí a aby vlastně na základě těchto dat se mohly připravovat a navrhovat technologie, které by si se směsným komunálním odpadem dále mohly poradit a zpracovat ho. Za nás pro tuto chvíli všechno. Děkujeme za pozornost. Dobrý den, vážení posluchači, jmenuji se Zdeněk Suchánek a jsem vedoucím projektu Národní inventarizace kontaminovaných míst. Dnes vás seznámím s jedním z tématem aplikovaného výzkumu. Prezentace má název Životní cyklus průmyslového podniku z pohledu poznatků získaných v projektu inventarizace kontaminovaných míst. Dnešním tématem je čas. Čas má souvislost s kontaminovanými místy. Kontaminace vznikla, byla, je, bude, nebo je odstraněna. Jak prosté. Čas je v oboru evidence průzkumu a odstraňování kontaminace kontaminovaných míst dominantním fenoménem. Kontaminované místo můžeme sledovat od vzniku, trvání po odstraňování kontaminace, například sanací, nebo po ponechání k přirozenému snížení kontaminace procesu přirozené atenuace. Ale kontaminace v čase a prostoru se také může šířit, reagovat s vodním či horninovým prostředím, s jinými kontaminanty a to za vznik nových kontaminantů a tak dále. Je to složité. Dnes tedy jen velmi stručně pár postřehů a úvah. V projektu Národní inventarizace kontaminovaných míst se několik let pokoušíme o co nejúplnější podchycení a základní vyhodnocení kontaminovaných a potenciálně kontaminovaných míst na území celého našeho státu. Při řešení projektu v roce 2018 až 2021 jsme získali řadu zkušeností a poznatků o vývoji průmyslových podniků v České republice. Národní inventarizace pokračuje do konce tohoto roku inventarizací po okresech. K 20. září již bylo inventarizováno 81% území České republiky. Máme hotovo 5 krajských zpráv, chváleno je 7827 záznamů. Na obrázku ty světlé okresy ještě nebyly inventarizovány, nicméně na nich se již pracuje. Například do několika industriálních areálů, sledovaných v různých obdobích vzniku, existence a zániku historickými a aktuálními ortofotomapami a leteckými snímky, vám chceme demonstrovat typická období výroby, včetně vzniku, rozmachu, útlumu, destrukce areálu, stavu brownfieldu a zahájení nové investice nebo jiného využití podniku či pozemku. Zaměříme se na příznaky vzniku a následku kontaminace horninového prostředí a vodního prostředí u několika průmyslových činností a probereme to na 12 ukázkách. Pro potravinářský průmysl 2 cukrovary v Modřanech a v Hrochově Týnci, v chemickém průmyslu rafinerie Ostrava, Ostramo Blček, Laguny Ostramo, pro Kožolužny máme příklad Kožolužny Tanex Litoměřice, koksovny, bude to koksovna Karolína Ostrava, strojírny, objekt dnešní arény, Saska arény, ČKR Lokomotivka, sklárny, bude to sklárna ve Vsetíně a jako příklady železářských areálů tady mám
buď Koněv v Kladně a komplex Liberty Ostrava. Na obrázku vidíte lokalizaci těchto případových studií. Vidíte, že 4 jsou v Praze a v okolí Prahy, 1 u Chrudimi a bytek na Ostravsku a na Vsetínsku. Životní cyklus můžeme chápat z různých pohledů. Nejběžnější je ten životní cyklus člověka od kolébky do hrobu, který se metaforicky přenáší i na další názory na životní cykly staveb, výrobků, podniků. Tedy přikročme od tohoto člověka k podniku. Životní cyklus budovy je obvykle pojímán v cyklech nebo v úsecích cyklu od těžby surovin přes výrobu materiálu, dopravu na staveniště, konstrukci budovy, provoz budovy, demolici, k recyklaci materiálu. A obdobně u stavby je rozlišován úsek definování či vytváření toho záměru, úsek plánování, projektování, realizace stavby, provozu, likvidace stavby. Životní cyklus podniku sám o sobě je spíš cyklus ekonomický, který znázorňuje v čase vývoj příjmu a výdajů. Má typickou křivku tohoto asymetrického kopce, zachycuje období růstu, stabilizace, krize, zániku podniku. Typický je životní cyklus produktu. V životním prostředí nejčastěji analyzovaný od těžby surovin po konec životnosti výrobků s malými cykly znovu použití či větším cyklem recyklace materiálu. Tento životní cyklus produktu se dá vyjádřit i ekonomicky. Na křivce vpravo dole vidíte vývoj zisku, vývoj objemu prostředků, objemu výroby. My se pokusíme životní cyklus zjednodušit, ty jednotlivé úseky nebudou časově proporční kvůli znázornění, ale budeme na grafech ukazovat něco jako efektivitu podnikání, to znamená nějakou křivku těch typických oblouků nahoru a dolů v čase. Budeme sledovat úseky od stavu původního areálu, pole, lesa, přes vznik stavby či zařízení, poplný provoz, ukončení výroby, opuštění areálu, po destrukci a sanaci vzniklého brownfieldu až po novou výstavbu či nové využití či kýženého nového stádia pole, les. V grafickém znázornění ten typický kopec provozu s negativními konotacemi spojenými s kontaminacemi a možným dalším cyklem. Ukážeme si několik typických vývojů kontaminace v tomto grafickém znázornění. Nejběžnější bývají kontaminace z provozních úniků, úkapů, ze skládek, to, co vzniká jako nechtěné přívažek běžné výrobě. Po ukončení činnosti areálu, a tak to bývalo v minulosti, zůstával určitý kontaminační obsah v areálu, v jeho podloží a teprve, když se přikročilo k destrukci či k sanaci toho areálu, docházelo k odstranění množství kontaminantů. Existují také případy průmyslových havárií, obvykle řešené ještě v době provozu toho zařízení, kdy vzniklou havárii sanačním zásahem se daří odstranit. Někdy se daří jen z části a definitivnímu odstranění dojde až po uzavření té výroby nebo opuštění toho areálu. Někdy ta kontaminace zůstává
vysoká či přirozeně se snižuje po celou dobu stádií opuštěného areálu až po nějaké kýžené sanační období, kdy před další výstavbou nebo novým využitím dochází k odstranění na stanovené limity či zákonné obsahy. Někdy se daří po ukončení výroby množství kontaminantů snížit jen na určitou úroveň a k definitivnímu odstranění dochází až před novou výstavbou nějakým sanačním projektem. Máme ovšem také cyklus zkrácený, kdy v rámci provozu vznikají takové kontaminanty, které se umisťují vně areálu, buď tedy v bezprostředné blízkosti nebo ve vzdálenějších, někdy i desítky kilometrů vzdálených lokalitách. To jsou typické kontaminace na lagunách, odkalištích, na skládkách nebezpečných odpadů. Jiným takovým případem jsou neřešené kontaminace, které jsou teprve při novém použití, při použití nějakých nových sanačních metod odstraněny opět před tou novou výstavbou. A někdy také neodstraněny. První z příkladů je bývalý cukrovar Modřany. Uvádím vždycky jeho identifikační číslo v systému evidence kontaminovaných míst, což je databáze Ministerstva životního prostředí, kam se všechny záznamy o kontaminovaných místech zapisují. A kategorii priority, přičemž A znamená bezprostřední ohrožení životního prostředí či zdraví obyvatel. Kategorie P znamená nutnost dalšího průzkumu a kategorie N, kterou tam také budu uvádět, znamená, že není třeba další sanační zásah. Cukrovar vznikl na konci 19. století, byl využíván až do roku 2002. Došlo v průběhu jeho činnosti ke kontaminaci nepolárními extrahovatelnými látkami, to je ropnými uhlovodíky. V roce 2004 byl proveden průzkum, byla zjištěna kontaminace, v roce 2005 došlo k demolici většiny objektů a odtěžení kontaminovaných stavebních konstrukcí a zemin. V té oblasti je plánovaná výstavba polyfunkčního souboru bytů, objektů obchodu služeb. V současnosti ještě tato výstavba nezačala, areál je využíván jako volnočasový a také pro deponie zemin, štěrku a suti. V takovém přehledu grafickém je na pozadí historických snímků vidět, že ta kontaminace, která vznikla v průběhu činnosti cukrovaru, byla v roce 2005 odstraněna a nyní se ten areál považuje za schopný další činnosti či výstavby. Při pohledu na historická ortofota vidíme, že od roku 1938 do roku 1953 či roku 2001 se ten areál moc nezměnil. V roce 2001 přibyla jenom jedna, dvě budovy, ale v roce 2003 již byla zahájena odstávka a poté v roce 2006 a 15 pozvolné přeměnění celého území v volnočasovou oblast a k deponování sypkých materiálů. Na digitálním modelu reliéfu vidíme, že ta oblast se skládá ze dvou výškových teras. Bližší k Vltavě je znázorněna uprostřed snímku a vyšší k silnici Komořanské má vyšší relief. V systému evidence kontaminovaných míst je tato lokalita zaznačena areálově bez konkrétních dílčích hotspotů či jiných lokálních dat. Ilustrace dnešní podoby areálu.
Bývalý cukroval hrochův Týnec je trochu jiný příklad. Ten vznikl až v roce 1972 a jeho výroba již byla ukončena a celý areál byl demolován. Souvisí to s určitým restrukturalizačním plánem, kdy vlastnická společnost musela se zavázat k jeho likvidaci. V roce 2007 až 2008 byla demolice provedena, byla provedena odtěžba zeminy, areál byl zatravněn. V současnosti je využíván společností Bramak pro výsypky zmetků střešních krytin a deponie zemin a inertního materiálu, čili úplně jiný příběh, krátký, od historie původní louky přes zjištěnou kontaminaci a její odstranění až po dnešní využití. Ještě v roce 54 zde byla pole a louky, vidíte oproti roku 37 už s prvními tahy kolektivizace, kdy drobné pozemky jsou zceleny. Na snímku z roku 68 vidíme v doplňku takovou zajímavost. Vpravo dole vidíme zařízení staveniště, ubytoven a přípraven, které již v dalších snímcích neuvidíte. V roce 2007 už byl areál pozvolna zastavován a v dalších etapách se z něho stala spíš manipulační plocha. Je to na plochém reliéfu a snímek fotografie ukazuje dnešní stav. Dalším z předkládaných případů je Ostramo bývalá rafinerie ve Vlček. Je to rafinerie, která pochází z první poloviny 20. století. Pardon. Bývalá rafinerie minerálních olejů v Ostravě na pravobřežní části u dolní Nivy řeky Odry a v současnosti už není využívána. Území je postiženo masivní kontaminací podzemních vod a zemin a také chlorovanými uhlovodíky a aromáty. Toto území bylo zastěženo v roce 1997 povodní. Areál byl zastaven a výroba už nebyla obnovena. Odtěžení kontaminovaných zemin nastalo v roce 95 až 96. Probíhá stále ještě sanace, druhá etapa. Povrch terénu již byl vyčištěn, zásobníky rovněž a je odstraněna i kanalizace v celém areálu. Na vývoji v grafu vidíme, že kumulované znečištění postihlo po zániku celého podniku povodeň a následující etapa neznamená ještě jeho úplné vyčištění. Historické snímky zachycují postupně celou tuto oblast typickou s těmi zásobníky ropných látek a odpadních olejů. V roce 2006 již areál opuštěn, v roce 2014 stále opuštěn a taktéž je to v loňském roce 2020. Celé území se vyznačuje množstvím bodů, kde byly odebírány vzorky či monitorován obsah znečišťujících látek, což je na tom pravém snímku vpravo. Pohledy na areál ze severu, kdy ještě stojí většina těch konstrukcí. Dalším příkladem je sousední areál Lagun Ostramo, původně tedy patřících také k rafinerii. Ta historie je rovněž dlouhá. Od první světové války se tam volně na povrchu terénu ukládaly zbytky z rafinace minerálních olejů.
skládkování bylo ukončeno v 90. letech a od té doby probíhají sanační práce. Cílem je sanovat do stavu rekultivace s lesním porostem. Proběhly četné sanační práce, dnes podnik Diamo v nich pokračuje. Vývoj v čase naznačuje snižování obsahu těchto nebezpečných látek a bohužel ještě ne jejich plné vysanování. Původně byly zde jenom malé jezírka, malé lagunky, které až v 60. a 70. letech dostaly podobu hrazených lagun. Jejichž stav vidíte až do roku 2014, kdy začala nebo již probíhala na severnější části rozsáhlá dekontaminace. Relief a množství monitorovacích a analytických bodů je zachyceno na dalších snímcích, včetně tedy obrázků z povrchu lagun v poslední době. Dalším příkladem je bývalá koželužna v Litoměřicích, která má v podstatě malý kontaminační náboj, nicméně je poučná z jiného důvodu. Je to oblast, kterou postihly dvě velké povodně, a proto ji tady také uvádím. Již od minulého století v neznámé době se na tomto místě prováděly práce koželužny. Tyto aktivity skončily v roce 2003. Lokalita byla znečištěna zejména v podzemních vodách celkovým chromem z použití činidel pro koželužny. Rovněž zeminy byly znečištěny. V roce 2004 byla stavba odstraněna. A dnes se tam již nachází obchodní centrum Galerie na Soutoku. Totální nebo celkové vyčištění prostoru nenastalo, protože množství kontaminantů nebylo považováno za neakceptovatelné zdravotní riziko, ale situace je nadále sledována. V grafickém představě první povodeň v roce 2002, druhá povodeň v roce 2007. Od roku 1938 nejprve malé lagunky, jak už to bývá, se přeměnily v době okolo roku 54 větší laguny severně od areálu koželužny. V roce 65 už byly mnohem rozsáhlejší. Povodeň v roce 2002 celé tyto laguny zaplavila. V roce 2003 situace je uvedena na prostředním snímku. A v roce 2005 po destrukci areálu už vidíme postavenou první část obchodního centra. V roce 2006 došlo k další povodni a v roce 2008 a 17 fungovala první etapa obchodního centra. Dnes na lokalitě zůstává ta oblast lagun nezastavěná s tím, že podléhá monitoringu. Jak vidíte, i na této lokalitě je vyznačena v systému evidence kontaminovaných míst modře ta postižená plocha a odběrová místa znázorněná těmi žlutými značkami. Dalším případem je rozsáhlý areál koksovna Karolína v Ostravě. Dnes již s odstraněnou kontaminací, s možným jenom požadavkem na další částečný průzkum. Od poloviny 19. století zde probíhala komplexní koksárenská chemická výroba, byla zde elektrárna, černouhelný důl.
hutní výroba, areál těžkého strojírenství. V roce 1986 byla činnost ukončena, technologie byly sneseny, povrch zarovnán. Nicméně k sanaci docházelo až v roce 1998 až 2005. A odstraňovaly se především kontaminanty z pohledu zdravotního rizika pro budoucí využití. Sanace byla ukončena v roce 2005. Po dalším průzkumu zda nezůstalo nějaké zbytkové znečištění, bylo rozhodnuto o jejím využití. Sanace proběhla až na stanovené sanační limity cílové a nyní se tam nachází obchodní centrum, kancelářské prostory, obytné bytové domy, muzeum. Vývoj opět z původního areálu po jeho uzavření, přetrvávající kontaminace, první sanační a další pokračující sanační zásahy a dnešní nové využití. Ještě v roce 46 a 64 byla celá oblast velkým znečišťujícím centrem bezprostřední blízkosti centra Ostravy. Postupně došlo k odstranění staveb, vidíte stav v roce 2003. 2006 takové první stádium zelené louky, nicméně poté po dohledání zbytkové kontaminace došlo k rozsáhlým odtěžbám a sanačním pracem, kdy areál byl celý připraven pro výstavbu, která je tady znázorněna ve stavu v roce 2012 a 16. Dnešní stav je na obrázku vlevo. Celá oblast byla pokryta spoustou sanačních prací a pozorovacích vrtů a odběrů vzorků. Dnešní stav vidíte na uvedených obrázcích. Dalším příkladem je O2 Saska Arena ve Vysočanech, bývalá ČKD lokomotivka. Tam se již žádná sanace nenachází, nicméně z hlediska historie areálu je to dobrý příklad. Již v roce 14 zde byl bývalý závod ČKD Lokomotivka, vyráběly se tady lokomotivy, další výroby slévárenské metalurgie, kalírny, práce na výrobě těžkých svařenců. Po zbourání areálu před rokem 2004 byla vystavena víceúčelová hala O2 Arena. Analýzou rizik v roce 2002 byly zjištěny kontaminace nepolárními extrahovatelnými látkami a polyaromatickými uhlovodíky. Po sanaci v roce 2003 až 2005 byl proveden monitoring a po zbourání celé oblasti byl areál postoupen k výstavě. Zde vidíte graficky, že ta kontaminace byla před výstavbou straněna. Areál v Praze Líbni byl velmi hustě zastaven výrobními halami. Tady vidíte stav až do roku 2002. A poté v několika fázích byla vybudována aréna a přilehlá zařízení. Oblast byla pokryta řadou analytických a odběrových míst. A na poslední snímku vidíte snímek haly. Jeden z posledních příkladů je bývalá slévárna ve Vsetíně, na které neproběhl žádný sanační zákrok. Slévárna z druhé poloviny 19. století pracovala až do roku 2000. Byly zde vyráběny výrobky pro osvětlovací sklo,
používala se kyselina sírová, fluorovodíková a barvy pro barvení skla. Bylo zde stáčiště mazutu. Po zastavení výroby a orientačním průzkumu bylo vystaveno obchodní centrum. Nelze vyloučit nezbytnost dalších sanačních opatření. Opět je zde sice nízká, ale nadpozoďová kontaminace, s kterou se prozatím vlastníci nevypořádali. Od roku 1947 do roku 1968 vidíte, že byla celá sklárna pořád ve stejném rozsahu a stejném areálu. Nyní od roku 2003 postupně vybudováno obchodní centrum. Na poslední snímku vidíte předpoklad kontaminované plochy, která se nachází pod celým obchodním centrem. Nicméně jsou to obsahy, které stávající využití nijak neovlivňují. Dalším z příkladem je z oboru metalurgie huť Koněv v Kladně. Je to od poloviny 19. století velmi rozsáhlý areál s typickou hutní výrobou. Výroba byla zastavena v 90. letech a na části byly vystavěny nové sklady. V současnosti jsou tady různí vlastníci, slouží po destrukci a sanování základních budov jako plochy ke skladování a výrobě. Částečná dílčí sanace nastala v roce 1912. Jak vidíme, kontaminace pokračovala po celé období opuštěné areálu a na části areálu se vyskytuje ještě stále. Areál je to rozsáhlý, nicméně blízko centra Kladna po odstranění staveb po roce 2000 v severní části byla vystavena nová skladovací hala firmy Dachser. A celý areál ještě je připraven k dalším sanačním pracem. Poslední, už jenom memento podniku Liberty Ostrava dříve a ArcelorMittal Steel ještě dříve Nová huť. Je to oblast, která je v plné činnosti, nepovažuje se tedy za ukončený průmyslový areál. Vznikla opět na zelené louce v 50. letech. Je to komplexní metalurgický areál se všemi látkami nebezpečnými vodám a horninovému prostředí. Průzkumy kontaminace probíhají od 90. let a dílčí sanace u řady objektů také proběhly. Historie není tak dlouhá, nicméně ještě neskončila. My nevíme, kdy a jak. V každém případě je na čase se zamýšlet nad budoucností tohoto areálu. V roce 1946 zde byly jenom v severní části drobné průmyslové objekty, taktéž v roce 1949. V roce 1953 začala masivní výstavba obrovského areálu, který je opravdu složen z řady dílčích zařízení, včetně stáčiště mazutu, elektrárny. Velmi komplexní objekt s řadou dnes již známých kontaminovaných míst. A vizualizace pohledu na Liberty Ostrava. Průmyslové stavby mají pestrý život. Mají
svůj vlastní cyklus jako stavba. Mají svůj vlastní cyklus jako výroba, jako průmyslová činnost. A buď je to tedy výroba v jednom objektu, tedy s jedním životním cyklem, nebo to může být synchronní životní cyklus stavby a výroby, nebo v budově se mění výroby s různými životními cykly, nebo výroby s měnícími se stavbami a využitím území. Dále je tady teoreticky ještě měnící výroba s měnícími se stavbami a využitím území. Vidíte, že těch kombinací a pohledů na náš předmět zájmu je mnoho. Doposud se řešily a dosud se řeší především kontaminace, takzvané staré kontaminační zátěže, chcete-li ekologické zátěže z provozu privatizovaných podniků na základě takzvaných ekologických smluv, kde stát se zaručil za odstranění starých ekologických zátěží vzniklých před privatizací. Ale postupně dochází k odstraňování kontaminací i u dalších podniků s kumulovanou kontaminací z historického provozu nebo kontaminací z provozních havárií. Do budoucna těchto lokalit bude, doufejme, ubývat po té, co byly sanovány. Budou se řešit častěji kontaminační zátěže u nových, relativně nových podniků, které budou uzavírány. A musíme si klást otázku, jaký bude postup. U dolů, lomů a skládek je ze zákona povinný takzvaný rekultivační fond nebo vytváření finanční rezervy. U dnes existujících větších zařízení, především znečišťujících zařízení, je obvykle vydáno integrované povolení a součástí toho integrovaného povolení jsou také podmínky pro ukončení provozu zařízení. A tady si dovolím citovat, to nesmí být spojeno s ohrožením životního prostředí a s rizikem vyšší úrovně znečištění. A provozovatel zařízení je vždy povinen uvést místo provozu zařízení do stavu, které nebude představovat žádné významné riziko pro lidské zdraví nebo životní prostředí. A naplňování rekultivačního fondu ani povinnost vytvářet finanční rezervu však nejsou stanoveny. Tak to bylo na závěr. Děkuji vám za pozornost a případné dotazy rád zodpovím. Naschledanou.